ponurou politika, když krize a univerzální cizí zájmy ovlivňování obyvatelstva, korupce, ale též hledání řešení na svobodném vysílači CS, kde je prostor pro vás. Tak moc krásné odpoledne, vážení posluchači, v tomto nezvyklém čase pro mé studio, plzeňské studio Svobodného vysílače. Já jsem se rozhodl, že dnes udělám mimořádný pořad, protože se mi nabídla Helena Heclová, kterou též vidíte na obrazovce. To je pro ty, kteří se dívají na televizi. Jinak samozřejmě můžete poslouchat pořad, ale ne na běžném kanálu Svobodného vysílače, ale na tom druhém, na tom SV24 Aktuality. Ano, je to mimořádný pořad, je to na jiném kanále. Takže ještě jednou zopakuji, televize se to netýká, to je stejný, ale kdybyste to chtěli poslouchat jenom jako rozhlas, tak pak je to na tom druhém kanále, který si tam můžete spustit zrovna tak na Svobodném vysíleči, na stránkách Svobodného vysíleče, ale nížeji je to pod těma dvouma hlavníma kanálama, je další SV24, myslím, že to je Aktuality nazvané, tam to můžete. Tak. A já již vítám ve vysílání Helenu Heclovou. Ahoj Heleno, do Olomouce si říkala, myslím, je to tak? Jde pak, Zábřeh. Tak to Zábřeh, to je kousek vedle, to není tak moc daleko. Takže hezké odpoledne, ahoj. Tak já tě zdravím a zdravím všechny posluchače a diváky Svobodného vysílače. Ano, děkuji a za diváky taky samozřejmě poděkuji i za posluchače. Heleno, pro tebe to je vlastně první takové vysílání, že? Které je na Svobodném vysílači i v televizi, nebo ne? Je to tak? No, já jsem na Svobodném vysílači vysílala vždycky napřed s Ondrou, pak s Járou, teďka s Radkem Plánkou. A teď jsem u tebe, já jsem taková předávací, jako vždycky někdo končí, předá mě dál. To bude tím, že já jsem s Radkem vlastně o tom ani nemluvil, protože jsem si řekl, že to stejně nemá cenu, protože důležité je, že dnes bude třeba ukázat hodně obrazových materiálů a to bohužel zatím nikdo jiný není schopen, nechce dělat. Takže proto jsem to vzal já takto bez toho, abych se domlouval i s Radkem. Snad se na mě za to nebude zlobit, že jsem tě tak trochu uzmul na to vysílání. Je to výjimečně, ale tak no, asi tak. Tak Radek nekončí teda. Ano, přesně tak. Ani, dokonce jsem se s ním ani nestihla domlouvat, protože jsem měla teďka obrovský stres. Ano. A se vším, teda s prací a s koronou a s vysíláním, protože jsem vlastně vysílala tohleto na příznacích transformace a vlastně skoro všechno, no skoro všechno, co tady budu říkat nebo co se bude ukazovat, jsem už na těch příznacích říkala, ale určitě jsem tady semka dám i nějaký jiný nebo nový věci nebo další informace, které jsem tam neříkala. Já myslím, že si říkala, že se vlastně tímto tématem, tím Q, ano, já vám to takto ukážu, zabýváš tak týden, si říkala předtím, než jsme se připravili na to vysílání. No, tak týden to ne, ale týden a několik dnů. Protože jsem jako se tím QAnon zabývala dřív, když to začalo. Jo? Dřív před pár lety, ale nedokážu už říct před kolikati lety, bývalý i na YouTube kanálech různý QAnon přeložený do češtiny, protože já neumím anglicky a ani se to jako nejsem schopna naučit, protože že jo, jako pracovní povinnosti a tak. A takže pár těch videí bylo přeložený. No a já se zajímám o ty konspirace a tak dále, jako o tom, jak to všechno je tady na tom světě dlouho, tak mě ty videa docela jakoby zapadly a oni tam vlastně odhalovali, nebo prostě jako z mýho pohledu říkali to, co už vím, jo, to, co už jsem věděla, že vlastně tento svět
byly tam vysloveny různé takové konspirační pravdy, že tento svět ovládá bohatá skupina mocných satanistů, zvrácenců, pedofilů a tak dál, majitelů bank, kteří vytváří, a ještě někým nad tím, že jo, kteří vlastně vytváří otrocký dluhový systém, a že jsou tady oni, kvé, a mají plán nějaký, jo, plán prostě, o kterém mluvili, který mě připadal. No, protože už si to moc nepamatuju, tak určitě se mě to nějak moc do té hlavy jako neotisklo. A pak utichli, pak nebyli. Jo, já jsem chvilku se po nich pídila, ale pak, protože nebyli, byli jenom v angličtině, tak pak jako vyšší jak jako. Tak jsem začala poslouchat jiný vysílače, že jo, Svobodnej vás, slovenský. No a už jsem se o tom potom nepídila, ale vím, že někdy v průběhu toho času mi potom někdo, jsem se s někým o tom bavila, už dávno, nevím s kým, na Facebooku, a oni říkali mně, že překládali ty videa, ale že vždycky jim lidi hrozně nadávali, že jo, že to jsou konspirace, že tohle a tamhle to, a že je to blbě přeložený a tvrdý i a měkký i, že jim nesedějou a čárky a to. A tak se na to vykašlali pak, jo? Což je ale škoda, že? Ale opravdu se to děje, že ty lidi pak, když mají něco zadarmo, tak potom často útočí na někoho, kdo to je v dobré vůli, proto lidstvo vykoná, ale pak samozřejmě, že to jako se na to vykašlou, protože každý má svýho dost, své práce, a ještě když zadarmo někde po večerech překládá nějaký ty videa, že? Tak, a pak ještě mu lidi nadávají za to, tak... Ani nedivím. Jako. Ale Helena, to znám tak perfektně. To znám tak perfektně z počátku mého vysílání nebo našeho vysílání na Svobodné vysílači, kdy opravdu to byla taková smršť prostě nadávek a všeho možného, co to vlastně dělám, takovou pitomost a tak dál. No tak jsem se na to fakt už skoro vykašlal. A pak jsem říkal, ne, já se na ně můžu vykašlat, ať si myslí, kdo chce, co chce. Já to prostě budu dělat. Když to někdo bude poslouchat, bude. Když nebude, nebude. Jo? Takže kašlal jsem na nějakou zpětnou vazbu, která byla fakt velmi negativní. No ale časem se to zlepšilo. No, takže už je to lepší teď. Člověk si musí nějakou takovou tu psychickou odolnost vytvořit, protože jinak by nemohl dělat vůbec nic. Přesně tak. No, a tak jsem jako zapomněla, že jo, přestala jsem to sledovat, protože fakt jako nedokážu už se naučit anglicky tak, abych tomu rozuměla. No a sledovala jsem konceptuály, Pjakina, protože tam ještě jako ruštinu jako ještě dám, ještě to jako celkem mám naposlouchaný. No ale právě ten předminulej týden mě zavolala jedna paní, jako můj zdroj informací, a řekla mě, nebo oslovila mě s tím, že si myslí, a já si to ostatně taky trochu myslím, že ta česká alternativa se trošičku motá v kruhu a že pořád, jak říkala paní Vítová, přehazují ty témata z jedné strany na druhou a tak, a že je zajímavý, že se nikdo nebaví o tom obrovském fenoménu, kterým QAnon je třeba v zahraničí, že se o to nikdo nezajímá, nikdo to tady neřeší, nikdo o tom nemluví, tak mě oslovila, jestli bych o tom chtěla povídat, jestli bych o tom chtěla popovídat trošku do médií, třeba do Příznaku transformace. O tobě jako nebyla nějak řeč, to až později jsme se o tom bavili, že bychom ti nějaké ty informace poslali. No a na to konto teda jsem tady, že? Ano. No, a tak jsem to teda na sebe nějak tu roli toho přenašeče informací vzala, protože mě to fakt zaujalo a protože už tam bylo to propojení z té minulosti a taky proto, že s tím nějak rezonuju, jo? Že mám takovej pocit, když vezmeme jenom tu politickou úroveň té věci, takže mi to přijde docela jako logický, přijde mně to možný, přijde mi to reálný, že by to tak mohlo být a byla bych šťastná, kdyby to aspoň z části tak bylo, jak ti QAnon říkají. Nemyslím si, že bychom tady měli to vyřešit jako celý, jo? Nebo že bychom tady měli říct celou tu pravdu, to ať si už lidi dohledají. Taky si nemyslím, že ta pravda se dá tak snadno tam najít a taky, že je možné, že se toho hodně povede, ale mně osobně by stačilo, kdyby část toho, co oni jako inzerujou, že provedou, že udělají, nebo že už dělají, jo? Už se to děje právě. Tak mně by fakt stačilo
kdyby aspoň něco málo z toho se stalo, nebo trochu víc, a nejlepší by bylo, kdyby se stalo všechno. Čímž tímto děkuju tomuto svému zdroji, všechny díky, prosím, na něj, na tu paní. A potom ještě, jakmile jsem o tom začala na těch příznacích, tak se zhrnula absolutně jako obrovská lavina dalších informací a informátorů, který mě teďka posílají všechny možné informace, zdroje, svoje postřehy. Ale co je tam důležitý, je hlavně to, že jsem si uvědomila, kolik lidí, jak obrovské množství lidí se tím vlastně tady u nás zabývá, ale tady svobodný vysílač nám to nějak jako zamlčujou. Nebo se o tom prostě nebaví. Jo. Takže všichni takhle jako doma si to řešejí, studujou si to, koukají se na ty videa a nikdo to neříká nahlas. Jo. Je to taková, takže proto jsem to nazvala zamlčená konspirace, protože se o tom jako mlčí. Ale teďka se domnívám, že už jako díky těm příznakům a možná i třeba díky tomuhle svobodnému vysílači, tomuto vysílání, se můžou další lidi o tom dovědět a začít si to sami studovat. Jo? Začít, protože my vlastně vám s Pavlem dáme zdroje, abyste si mohli sami hledat ty informace a pomalu, v klidu si to načíst, nastudovat, jako prostě ověřit, prověřit, protože já jsem byla ještě doteďka zahrnutá hrozně tou svou prací, teď různý termíny, DPHčko, povinnosti, roušky, chaos, dezinfekce ve firmě, to je samozřejmě já, že jo, musím dělat, a tak dál. Takže proto nemůžu sloužit, třeba když se mě někdo na něco zeptá, na nějaké otázky nebo tak, tak já jako nemám ještě úplně v té hlavě ty souvislosti, tak jako nemám to tak pospojované, abych dokázala na všechno odpovědět. A ona tahle ta konspirace, to je jako obrovská konspirace, jakoby, jo, v které je skrytá ta pravda. A není to pro hloupí lidi, není to pro lidi povrchní, není to pro ty, kdo by to chtěli všechno naservinovaný na talíři jako bez námahy, je potřeba, aby tam opravdu tu námahu do toho dali. A taky to není pro lidi, kteří chtějí být přesvědčení, jako že by prostě si sedli a řekli a tak a teď mě přesvědč. To nejde. Jako, a zrovna v tomhle tom případě to rozhodně vůbec nejde. Protože je to tak, že vlastně ta konspirace je založená, nebo ten plán toho QAnon je založený na tom, že se bude šířit ta informace konspiračně, alternativně a že je tam i spoustu informací, které oni sami dávají jako nepravdivý, anebo někdo jiný je dává jako nepravdivý pod značkou QAnon, aby byli potom jako snadno napadení, že to není pravda, že je to všechno blbost. Však to znáš s těma konspiracemi, tak. Jak přesně, to je. Přesně. Takže najít tam to jádro, tu pravdu v tom je těžký a člověk musí mít víc těch souvislostí a víc informací a víc dat, aby mu to zaklaplo. No, jako řeknu příklad, teďka jsem někde vyštrachala ze včera informaci, že byl zatčen papež. Jo, že zatkli papeže. Jo, v kontextu toho QAnon bych to docela, jako by to bylo i možný, ale ono to asi není pravdivý z největší pravděpodobnosti, protože tou filozofií tu QAnon není dělat poplach. Jo, není dělat chaos, protože teďka kdyby se tohle toto rozšířilo, nebo bylo by to pravda, tak spoustu lidí by vyběhla do ulic a chtěli by toho papeže chránit, nebo kohokoliv jiného, kdo by měl být zatčený jakožto temná síla třeba. Jo? Takže tato zpráva z největší pravděpodobnosti pravdivá není. Ale byly třeba i zprávy, že je jako nakažený, jo, nebo že dělá testy na koronavirus a tak dále. No ale jako takhle. Takže některé věci jsou nepravdivé a v některých
se skrývá kus pravdy a je to tak záměrně, aby ta pravda byla skrytá nepovolaným očím. Ale opravdu je to tak, že kdybych já měla do toho tématu se vnořit sama, úplně sama a teď to zkoušet rozmotávat, tak se mi to nepovede. Ale ten můj zdroj, ta paní, mě do toho zasvětila takovým fakt hodně komplexním způsobem, hodně jsme nad tím seděli a už hodně hodin jsme nad tím strávili a poslala mě spoustu informací. Takže jakž takž už jako, jo, už jako vím co. Ještě dneska bych chtěla říct, že jsem našla YouTube kanál nějaká paní Namu, protože vysílá taky na Svobodném vysílaču ze studia Třinec nebo něco, ale to fakt jako nevím úplně. Tak to já taky nevím. A má YouTube kanál Paprský a ona dneska, nebo včera to tam dala, dneska jsem to tam já viděla, tyhle ty věci taky říká. Takovou jednoduchou formou. Takže kdybyste chtěli, najděte si YouTube kanál Paprský a včera tam paní dala taky, oč se jedná, takovou srozumitelnou jednoduchou formou. A já bych od toho o tom chtěla mluvit trošičku detailněji. Ano. Jo, takže ten koronavirus, jo, jde tady o to, protože já koronavirus prostě já už s těma pandemiema a tak dál už jsem jich zažila jich a prasečí chřipky a SARS a MERS a ptačí chřipky a to a teďka je to takový nějaký jiný, že? No a tak jsem si jako říkala, protože já jsem tak jako docela dosti jako po mé mámě, takže já se nevyděsím hnedka, ona na to nevěří, ona řekne, já jsem chřipku v životě neměla, žádnou nedostanu a nebudu to vůbec řešit. Takže já jsem taky taková, ale já jsem hnedka jsem řešila, co tam je za tím, jo? I hned, protože už jsou naučená od té alternativy, z těch konspirací a Svobodného vysílače, že zatím určitě něco bude. No a myslím si, že ten koronavirus sám o sobě není tak úplně zásadní věc, proto to nebudu rozebírat, ale je to podle mě záminka pro pandemická opatření, kdy satanská klika chtěla nastolit úplný světový řád, včetně povinného čipování, očkování, úplný otroctví, přesun dalších peněz od chudých k bohatým, zabavení hotovostí, o zabavení peněz taky bohatých a jejich zmizení, potažmo přesunutí do kapes těch úplně těch bohatých, aby to šlo jako k těm kapsám, těm úplně nejbohatším. A jak jim dokonce říkal, že možná ty peníze prostě zmizí jenom tak, jako že zmizí, aby nezahlcovali ekonomiku. I ta ekonomika vlastně měla být zhozená, úplně jako položená a mělo by dojít k přetransformování světa, přesunu centra řízení z USA do Číny, do Iránu, což říká Pjakin, k úplné islamizaci západní Evropy, úplné jakoby zhození té křesťanské civilizace, té naší bílé kultury úplně do středověku, úplně prostě zničit. A k tomu třeba slouží teďka ty 4 miliony uprchlíků v Turecku, co jsou tam nasáčkovaný. A Turecko vede válku právě s Evropou a podle informací sama Evropa Turecku v tomto pomáhá. Jo, to jako není úplně jako uvěřitelný, jak Evropa pomáhá útočníkovi v boji sama se sebou. To je prostě něco strašného. Jo. A my a V4, jo, takže Evropa západní by měla být islamizovaná a my a V4 jsme měli sloužit v tom původním plánu jako předpolí pro válku s Ruskem, která by byla asi vedená s pomocí těch nabušených, černých, nezletilých sirotků, co sem naváželi v tom zrychleném režimu od roku 2015. Přičemž ale i ta ideologická masírka, chci říct, pro přijímání migrantů, aspoň co já vím, probíhala už dávno před sametem, protože jsem měla možnost do toho Německa jezdit a máme tam rodinu. Takže vím, byla jsem naprosto přesně v 88. v Německu, kdy už ta multikulturní výchova tam byla jako rozjetá. Jo? Oni už v tom Německu to brali jako samozřejmost, že tam je spoustu těch muslimů a když jsem se ptala, proč připustí, aby tam dělali takový bordel, tak oni řeknou, jako, že na to mají právo, protože to je jejich jako, ty svobody, že jo? Svoboda náboženství a všeho možného. Jo? Takže to už tehdy bylo. Jo? To ne, že by to jak začalo 2015, jak si to někdy myslí. No, je toho mnohem víc, co nám ti satanisti chystali. Jo? To není teďka na to teďka čas do detailu, včetně teda samozřejmě i 5G a včetně toho elektronického koncentráku, jak nám to slibovala paní Jourová ještě
před tou krizí. No, ale tady to, o čem chci mluvit já, je důležité je to, že proti tomuto plánu se už dávno začal připravovat protiplán, který je založený na tom, že využije této akce temných, kterou si už připravovali, teda podle mých informací zase od jinut, že už před 20 rokama, jo, že už jako se na tom začalo pracovat, který je založený na tom, že využije této akce těch temných, využije té energie té pandemie, která byla nachystaná a rozjetá. Jarda Chvátal o tom mluvil dostatečně, jo, to já nemusím. Pro ten protiútok, pro svůj plán. To znamená, že oni jakože, jako podle těch informací, co mám, jak ve východních bojových umění je, že využijou energii útoku toho protivníka k vlastní akci, aby toho protivníka porazili. Jo? No. A chtěli, nebo ten podle všeho probíhá nyní, takže pod pláštíkem té pandemie skutečně dochází k přetransformování světa, ale poněkud jinak. A tuto akci plánuje už roky určitá skupina lidí, která se jmenuje QAnon, přičemž to Q, jako čte se to Q nebo Q, je nejspíš Trump, který to celý zaštiťuje, ale on to neřídí. Ale je takovou, s tou svou autoritou, skrz ty svoje tweety, je taková, jakoby, taková mediální tvář tady tohoto plánu a on dává světu informace, které potom rozšifrovávají skupiny kolem Q a dávají informace v té konspirační formě dál. Přičemž se potom jako k těmto lidem přidávají další a další lidi a když se podíváš třeba jako na YouTube, existuje nějaký YouTube kanál, kdo je QAnon a tak, je mraky prostě videí a k tomu se dávají mraky lidí, jo, k této aktivitě. No, jestli bych mohl tam pustit teďko to video s tím Trumpem, to jeho myslím, že to bylo těsně před volbama, nebo to před jeho volbama, kdy vlastně tam to říkal docela jasně. Já to tam pustím to bez zvuku samozřejmě, protože tomu byste asi taky nerozuměli, ale budou tam titulky. A ty si říkala, že to případně teda okomentuješ, ano? Takže to tam teď zkusím pustit. Tak prosím. Já to nechám proběhnout, jo? Teď by to bylo trochu problém nechat proběhnout, protože pokud někdo poslouchá na rádio, tak by neslyšel vůbec nic. Takže by bylo dobré, kdyby jsi to teda okomentovala takhle zároveň. No, to mám to říkat? No, já nevím. Jo, takže já to budu číst. Takže no, teď nevím, co tam bylo. Takže politický establishment, který se tam se nás pokouší zastavit, je ten stejný kolektiv. No, já to takhle nemůžu, já to prostě tak rychle nedokážu přečíst. Já myslím, že to okomentuješ jako svými slovy, víš? Že jo, víš, jo, dobře. Jo, takhle asi. Tak jo, takže ten, tak já to tady takhle přečtu, jo, co tady mám k tomu napsaný. Je pravdou, že ne všechny informace uváděné zdrojem Q jsou pravdivé. Jak uvádí samotný Q, disinformation is necessary, enemy is watching board also, takže některé věci jsou záměrné dezinformace s cílem vyplýtvat munici, hlavně tu mediální a false flag operace ze strany stínových vlád. Některé informace se dají vyložit víceznačně a pravý význam nám dojde, až se stanou, jak často uvádí Q future proverbs past. Některé situace sedí přesně na den, ale jsou posunuty třeba na 1 nebo 2 roky od původního postu. Tady jde o to, no, nebo já budu číst dál, jak ano. Docílují takové přednosti, přesnosti, předpovědi, oznámil Q znalým v postu 3585 o projektu Looking Glass. Jedná se o technologii nahlížení do budoucnosti, o které se více rozepsal doktor Michael Sala. Podle dostupných informací mají tuto technologii obě strany, ale je tu jedno ale. V jednom ze svých videí v roku 2011 uvádí David Wilcock následující. Do roku 2012 fungovala tato technologie docela bezchybně, ale když se chtěli podívat za rok 2012, záležel výsledek pozorování na tom, jak byl naladěn a čemu věřil pozorovatel. Tak to vypadá, že v rámci 2012 se uzavřela jedna z hlavních časových linií a teď už je jen na nás, jakou budoucnost si v rámci spolutvorby realitu vytvoříme.
zjevně ovlivňuje výsledek pozorování i etická čistota a výše vibrací pozorovatele. A takhle. Tady my máme projev Trumpa, který měl před volbama. Je velice významný z hlediska toho, co říká, protože on v něm říká, co se chystá udělat. Ale ta druhá strana demokratí měli už vlastně připravenou titulní stranu s názvem Madame President, kdy už počítali s tím, jo, nebo zkrátka si díky této technologii Deep State byl tak jistý svým vítězstvím, že vítězství Trumpa ve volbách je značně překvapilo. Jo, ale ten Trump vyhrál, jo, protože ta skupina těch světlejch, jo, těch světlejch sil, taky měla ten svůj vlastně looking glass, jo, tady tu technologii, ale byli na vyšší etické a morální čistotě, měli vyšší vibrací a proto mohli i vlastně díky tomu svému záměru a plánu, protože už to bylo několik let po roce 2012, docílit zvolení toho Trumpa. Jo? Rozumíš tomu? Ano, jo? Že, takže jako byly tady dvě skupiny, temní a světlí, a obě dvě skupiny mají tu technologii jako pro nahlížení, co bude v budoucnosti, ale po roce 2012 mají větší šanci světlí. A proto vyhrál ten Trump, protože má čistší a morálnější záměr spolu s těma ostatníma skupinama. Ale protože byli z toho v šoku, což my vlastně jsme mohli sledovat v přímém přenosu, jak ti demokrati a tady tyhle ty, jak z toho byli naprosto v šoku, jak se to mohlo stát, že vyhrál Trump. A potom se snažili několik let, jako do dneska možná ještě to tam, no teď už ne, teď už jako to vyhráli, že v těch procesech, že to jako opravdu nebyli, že to ovlivňovali Rusové ty volby. No, jasně, no. To bylo vlastně taková ta jako kauza, jako tady to. No, takže jako spustili tady toto. A proč ty média tak útočili a útočí pořád na toho Trumpa? Právě kvůli tomuto projevu. Protože on vlastně provádí to, co v tomto projevu řekl. Ale nemá to tak jednoduchý, samozřejmě. Mnoho lidí může říct, ale to tam něco říkal. A sotva byl zvolen. Já jsem byl ten taky, který to říkal tenkrát. Sotva byl zvolen, tak najednou o to dá ruce pryč, má korítko a je to v pohodě. Ale ono se ukazuje postupem doby, že on to dělá velice šikovně a že opravdu nemůže tak najednou, protože to by byl velký poprask. Že? Takže postupně, pomalučku. A možná, že i tady ten koronavirus v tom hraje velkou roli teď, je to tak, jo? Ale no, ale no, a nabírá příznivce neustále. Mm-hmm. A to i jako kolikrát už jsem třeba četla nějaký články, jak lidi se dávali na jeho stranu, jo? Že jim to došlo celý pomalu, no jako celý třeba ne, ale že jim opadly ty šupiny levicový z očí a jako zjistili, že ti Trumpovci jsou taky normální lidi a že chcou dobrý věci. Mm-hmm. No, takže Q je nejspíš Trump, který to zaštiťuje, který to možná neřídí, jo, ale díky té své autoritě prezidenta to uvádí do pohybu, ale dává informace, které potom rozšifrovávají skupiny lidí kolem Q a dávají informace dál. Jsou to skupiny politické, vojenské i společenské, které už nechtějí, aby nám vládli satanisti, kteří tady zavádějí strašné věci. Dětské oběti. Okrádání, hrozný, zhoubná LGBT ideologie, to je něco jako hroznýho, co rozvrací normální přirozený lidský řád až do úplné zhouby. Tito lidi, ti Q, chcou nastolit konečně normální řád a celý leta na tom pracují a vlastně kují ty pikle na to odstranění. Nejsilnějším impulzem bylo to zvolení Donalda Trumpa, který je hlavní tváří, a proto je tak neustále osočovaný, protože se to na něj jako je to na něj směřuje ta kritika. Teďka na tom plánu spolupracuje Putin. Tam jsem právě na příznakách dávala, proč si myslím, že je to koordinovaný. Jsou tam takové obrázky, kde je vidět, že Putin, když měl proslov k národu, tak dával důraz na výchovu nové generace. Jo, že už jako teď ta nová generace má daleko větší důraz
pro tu budoucnost a chtějí, aby ta generace byla vychovaná mravně a morálně a něco podobného taky naznačuje Trump, když na jednom tom videu měl za sebou děcka s kšiltovkama, tam bylo 2020 a ten Putin měl při tom projevu v publiku děcka, zase mladí lidi s mikinou 2020. Hmm. Jo, Trump se taky zúčastnil na nějakým tom pochodu proti potratům, jo, jako za normální jako život, jako normální lidský rodinný život, takovej tradiční, konzervativní, protipotratový. Jo. Takže on dává najevo ty stejné věci. Akorát, když se člověk dívá jenom na jednu stranu, tak když to, co se děje na té druhé straně, nevidí. A stejnou politiku a spolupracují i s čínským prezidentem Xi, a chtějí vlastně tady tihleti v koordinovaně vyčistit Deep State, zbavit ho moci, zrušit NATO, Trump chce, usiluje o zrušení NATO a vzít satanistům moc a vzít jim taky jejich peníze, ty co nakradli, a pokračovat v tom, co započal Kennedy. A já bych ti teďka poprosila dát tam ten obrázek 7, který, jak jsem ti ho, někde jsem ti ho poslala, obrázek 7. Ano, já na to mrknu, ano, a už ho tam dávám, přesně. Jo, takže tady vidíte, a teď jdeme do trošinku do hloubi problematiky, oni se tady, ta skupina QAnon a lidi kolem, domlouvají pomocí určité číselné symboliky, do které není tak úplně snadný proniknout, jako já jsem to dostala, já jsem byla do toho zasvěcena, takže vím, že 7 je číslo právě, nebo je to podpis toho QAnon, a často jsou zprávy, mám taky takovou pár fotek, kde jsou zprávy, které jsou označeny touto 17, a to znamená, že to je zpráva buď od Trumpa, nebo od skupiny QAnon. Trump a skupina za ním chce zvrátit tento vývoj, co nastolili ty satanisti, jinak taky QAnon jim, nebo Fulford jim říká kabal, jo? Nebo kabala. No, takže chcou zvrátit vývoj a ty nejhorší zločince pozatýkat, dát je k soudu. Určitý soudy už pracují od roku 2019, mám tam hodně na profilu svým, mám hodně k tomu materiálu na Facebooku. Zatím se to úplně veřejně neprojevuje, ale třeba když je označená nějaká zpráva číslem 17 v určitých zdrojích, to znamená, a je tam napsaný, že někdo dostal koronu, jo, že třeba Prince Charles, jo, nebo nějaká filmová hvězda, že dostali koronu, jo, tak to znamená, že jsou buď pod dozorem v domácím vězení, nebo že jsou vyloženě zatčení. Vojenské cvičení NATO Defender bylo zrušeno, ale stejně tady jsou hromady amerických vojáků, a podle QAnon tu jsou proto, aby pozatýkali ty největší satanisty a pedofily. A říká se teďka v těch zdrojích různých, že je zatčeno hodně těch už spousta pedofilů v církvi. Ten papež, ten pravděpodobně ne, protože jsem se dívala dneska, má nějaký promluvy, měl tam nějaký promluvy z Vatikánu, takže to asi nebyla dobrá zpráva. Taky Merklová je v karanténě a taky se říká, že je vlastně zatčená. Takže tady americká armáda dělá čistky, které ale nejsou zaměřeny proti nám, ale proti tomu stávajícímu systému. Jo, to je to důležité. Na ten východ, k nám se to ještě nedostalo. Jo? Tady jako nebudeme se bavit o nás, protože tady i u nás v naší politice, nebo aspoň to, co jsem dneska viděla na počítaču, ta vláda si bojuje zatím svoje nějaké boje, ale my jsme už, pokud jde teda o tu koronu, tak my jsme, pokud jde o tu pandemii, tak my jsme přepojovaný už na ten východ. Jo? Už přijímáme pomoc z Číny a slyšela jsem, četla jsem, někdo mě poslal nějaký odkaz, že Putin nabídl už V4 pomoc, což znamená, že to jsou signály, kdy jsme pomaličku někde na takových těch nejvyšších úrovních takovýma těma nitkama přepojovaný už jako na ten východ trošku.
Jo, tak jak to má být. No. Jsou tu takové struktury, jako třeba Petr Pavel, generál, který se proti tomu velmi ohrazuje, že to je neskutečná bezpečnostní hrozba, když sem posílejí tu pomoc. Jo? Tak věřím tomu, že on si tu čínskou roušku určitě nenasadí, jo? Protože to by byla asi velká hrozba. No ne, to jsou takový šílenci, podle mě, kteří to už je neskutečný. No. Dobře, povídej dál. No tak pro něj to samozřejmě, že je hrozba, protože co tady vyváděli, že jo, od roku 2014 od Majdanu, to je ostuda, prostě hamba plut, jak se říká, a co teprve ti, co zhanobujou ty ruský nebo sovětský památníky a Koněva a tak, že. A tak co pro ně co to hrozba je samozřejmě, protože oni se asi třesou a docela mají asi zaťato už, no. Takže v pořádku. No. Dobře. Je to tak. Takže ta sedmnáctka, a můžeš tam pomaličku dát tu fotku, to Alami 1, jak ano, jsem ano, tam ano. dala, je písmo v abecedě, písmeno Q v abecedě a vždycky označuje QAnon. Anon znamená anonymní, nebo anonymus. U zasvěcených osob je vždycky náznak, že zprávy posílané čísly 17 a 22 jsou vždycky odkazem na Trumpovy silné podporovatele, kteří čistí Deep State. Tato fotografie nám říká, že je to Trump a jeho silná armáda, která čistí Německo. A potom já taky mám od toho svého zdroje nějaký určitý videa, že fakt tyto auta projíždí přes prázdný německý ulice, takže něco se tam asi nejspíš pravděpodobně děje. Takže má dojít k vyčištění světa od těch největších satanistů, pedofilů, iluminátů a temňáků a poté ke změně finančního systému podle Gesara a Nesara, o čemž můžu taky něco přečíst později, jestli bude na závěr čas, ale tohle je teda ta kostra, ta hlavní kostra, to, co vlastně, co je ten plán, jo, to je v kostce takhle řečený, jestli bude to fungovat potom ten reset toho finančního systému a tak dál, nebo ty informace o Gesara a Nesara si můžou už lidi najít sami, protože podle všeho Google už není cenzurovaný a některé další kanály už jsou zbaveny cenzury a lidi se můžou vzdělávat o mnoha věcech. A po zatýkání satanistů, předání spravedlnosti, změna řádu k lepšímu, tedy k lidské přirozenosti a větší morálce. Fakt by mě stačilo, kdyby přestali ty dětské oběti, kdyby přestalo to strašné vykořisťování, kdyby bylo menší zdanění, jo, nebo a vyčištění školství od zhoubných těch LGBT a multikulty gender ideologií. Protože já jako rak, já jsem jako člověk, který mu hodně záleží na mladé generaci, ať jsou to moje děti nebo ne, tak mě teda, jestli mě něco nejvíc drtí, tak tady ten úpadek strašlivý školství a to zavádění těchto ideologií. Já bych byla fakt šťastná, kdyby tohle to skončilo. No samozřejmě taky zastavení takový ty té depopulační agendy, čipování, zbídačování, no zbídačení Evropy podle zelené prostřednictvím zelené agendy. Jo, to je samozřejmě zase další šílený tunel, který se na nás chystal. To bych byla jako ráda, kdyby tyhle ty věci. Jo, a kdyby nás nechali konečně prostě na pokoji, jo, aby si každý mohl žít svůj život, živit se tím, co umí, jo, protože já třeba považuji sama sebe i mýho manžela, i ty lidi kolem sebe za neuvěřitelně šikovný lidi, kteří se dokážeme fakt sami o sebe postarat, odvádíme státu strašnou spoustu daní a byla bych a furt skoro jako nic nemáme, jo. Tak je to postavený, tak je tento systém postaven samozřejmě, aby čím víc člověk dělá, tak tím, aby mín měl, protože to by se jim nehodilo. Tento systém postaven na chudnutí, na schudnutí, protože kdyby byli lidi bohatí, nebo soběstační, nebo měli hojnost, tak samozřejmě by se asi víc zajímali o jiné věci a to právě oni nesmí připustit. Takže ta změna určitě nastane. Já věřím tomu, že teď je to ta chvíle, kdy ta změna nastane a musí se začít od těch kořenů. Že? To znamená opravdu zbavit se toho finančního systému, který nás opravdu tvrdě drtí, tohoto finančního systému úročeného, který nás tvrdě drtí. A pokud se zbavíme toho, tak věřím, že postupně
se začne dít to, že ten vývoj půjde tak, jak jsi říkala. To znamená, že všechny ty věci, o kterých jsi teď mluvila, takže přestanou. Ale bez toho, abychom se zbavili těch finančních žraloků, tak to prostě jít nemůže. Prostě, jo? To, bez toho to nepůjde. Proto no, věřím, to ne. Jak to říkáš, no? Takže to bude fungovat, ano. No, takže jako lidi klidně už si hledejte gesara, nesara a potom ještě ale o tom bude řeč. Jo, tak říkám, nechat nás na pokoju a my teďka jsme zdanění, když já jako účetní to počítám, tak určitě 50% plus DPH, tak já si myslím, že jsme 70% zdanění. Přesně tak, 79%. Když se ještě do toho započítá spotřební daň a takovéto věci, tak to vychází skutečně na 79%, který nám automaticky net uberou. No, kdybych si představila já, jako sama za sebe, jo, že bych vlastně mohla pracovat oproti tomu, jak pracuju teďka, jo, třeba o 50% míň a, a vydělala si to, co jako si vydělám a měla čas na svoje věci. Já bych byla šťastná jak blecha. Přesně tak, no, přesně tak. No. Platit jenom třeba no, to sociální a zdravotní, že jo, což dohromady dělá asi 36 nebo 39%, to docela chápu. A ten zbytek prostě jde stejně jenom nějaký daně. Na co to je? Já nevím, hlavně, jestli jsi se někdy o to zajímala, ale víš, jaký je rozdíl mezi příjmejma a nepříjmejma daněma, že to určitě víš jako účetní. Čili ty přímý daně, ono se zjistilo, že se jich vybere velmi málo a že možná ty instituce, které je vybírají, tak je stačí sami spotřebovat. Ano, že ten stát žije pouze z DPH, ze spotřební daně, jo. A vlastně to zdravotnictví a ten sociální, tak to je zase z toho zdravotního sociálního pojištění a tak podobně. Takže to je skutečně velmi zajímavý, takže podle mě by to stačilo. Toto, no, jo. Sociální, zdravotní, hotovo, šmitec. Tak tebe jsem poslouchala tady tyhle ty tvoje rozklady, takže jako samozřejmě, že to takhle je, že to takhle vnímám, no, ale my taky samozřejmě musíme nějak jako něčím živit ty neziskovky, že? A ty, tak. Přesně ty skupiny a nebudeme vůbec jako pochybovat o tom, že to všechno jde z nějakého jednoho centra. To jde z těch daní, z těch běžných daní a jak jsem chtěl říct, právě to jsem ještě chtěl říct si, výdaje na zbrojení, neziskovky, to jsou šílený pálky, které jsou úplně k ničemu, které se můžou odstranit a bylo by to jenom ku prospěchu věci. Určitě. No, tak říkám, no, tak všechno tady tohleto neštěstí lidský jde určitě z jednoho centra, který je zločinecký. Jo? Jako toto ty lidi, jako tam není žádná nějaká přirozená morálka, mravnost, etika, nic. Jo? Toto je jako, a ještě to úsilí zlikvidovat tu kulturu a zlikvidovat vzdělanost, jo? Což mě nejvíc teda jako štve, jo? Protože já se myslím, jsem přesvědčená, že člověk se má rozvíjet. Má se rozvíjet duchovně, morálně, všestranně a ne vřít jak otrok. No, takže jedem dál. Jo. Takže takový je plán, to snad je to srozumitelně řečený. A teď ta otázka je, jestli to je všechno pravda, anebo jestli to je nějaká další finta NVO, jakoby obludná, jako ještě konspirace v konspiraci. Jo. Ale to nechávám k úvaze každému, aby si to nacejtil, protože jak my rozeznáme tu pravdu od nepravdy? Ano. Jedině tím, že buď s tím rezonujeme nebo ne, buď si to nacejtíme, načteme a zjistíme, jestli jo nebo ne, anebo jako, je to taky o nás, jo? Že jako my v sobě musíme překonat něco jako toho druhu, jak jsme my naučení v našem věku, že vždycky všechno dopadne blbě, my jsme malí, slabí, nedomluvíme se nikdy na nic, jo, a všechno jako dopadne vždycky tak, jak chtějí oni, protože oni mají tu moc a my ji nemáme. Jo, oni mají všechny prostředky, mají média a tak, takže my jsme zvyklí, jakože, že stejně všechno špatně dopadne. Jo, ale zároveň tady tím, a to dělá i alternativa, že ta alternativa jsem zjistila, když tak poslouchám všechny ty možný lidi, takže ty lidi taky straší, jo? Ano, ona tak. Je taky děsí. A já jsem se třeba poslouchávám paní Vítovou a toho pana Hajse a oni tyhle ty věci, co já říkám, nebo ty informace, oni jako podle mě ten pan Hajs má taky, jo? Ale ta paní Vítová se jako kdyby
pořád dívá na to, že to špatně dopadne, že oni nás ti Američani zotročí, jo? Že ta ale, americká armáda, co tu je. Heleno, je... Já bych jako no? do tohoto vstoupil, jednak se většinou nebavíme o názorech a komentářích našich hostů, to je jedna věc, a za druhý bych řekl, že podle posledních zkušeností bych řekl, že i paní Vítová díky tomu koronaviru hodně prokoukla a je to velmi, velmi zajímavý, co teď, o čem se teď baví. Pan Hajc taky samozřejmě. To no, už, já to jako paní Vítovou no. moc ráda poslouchám tak. a moc ji uvážím. Ano. Ale jenom tady tohle, to jsem chtěla, jo, že vlastně tam je, že to máme v sobě, že všechno vždycky musí špatně dopadnout a že to musíme v sobě hodně zpracovávat. Mm-hmm. Často. Jo, že já to mám taky tak. Já když tady tyhle ty informace se s tím probírám, tak teď záleží na tom, jestli jsou unavená, nebo jestli jsou jako svěží, nebo jestli jsou taková víc, jako jo. Tak jako podle toho, jak na tom jsou energeticky, tak si vždycky říkám, to tak nemůže být, to musí určitě být zase nějaká jako další flígna, zase to špatně dopadne. A jo, rozumíš, jo? Teď jasně. jako někdy jako akorát na tom, ta flígna, to je třeba vysvětlit. No finta, ne? Fligna, jo? Teď o to většinou no. lidi neví, o co jde Češi. Jo, to je jo, čistě moravský výraz. Nějaký podvod, výraz. Jako, jo, ano, podvod ano, nebo ano. nějaká jako, no, něco takového. Ano. No, takže jo, jako není to, to já s tím bojuju. Já s tím bojuju taky, ale jako rezonuju s tím, jo? Vždycky, když se do toho jako zažeru, a víc to studuju a teď vyhledávám si ty, ve skupinách je hodně na Facebooku, skupin vzniklo teďka QAnon, CZ, nebo italský a ještě je nějaká skupina pomáhat a tvořit, nebo tak nějak se to jmenuje. Mm-hmm. Jo, tak já jak to čtu, tak jako jak do toho vplynu, tak si řeknu, jo, je to tak. Pak chvilku dělám něco jiného, pak si řeknu, tak já jsem, když to padne blbě, jako, jo. Tak. Ale to jsem právě chtěl říct, to, s čím člověk rezonuje, tak to samozřejmě velmi odvisí od toho, jakému došel poznání, co, o čem prostě přemýšlel, co si, jak si nastudoval a tak dále, a tak dále. Je toho hrozně moc. Právě proto ti, kteří sledují pouze omezený prostor, jako je Česká televize a podobný média, no tak ty moc daleko nedojdou, že? Ty to poznání nemají a proto s tím ani nerezonují s těma novýma poznatkama. Jo, je to v celku velmi jednoduchý. Rezonance každého člověka se odvíjí naprosto od jeho momentálního poznání. Takhle bych to zkrátil. Hezky jsi to řekl a já se právě jako já to, se tomu vůbec nedivím a já ani to těm lidem jako už vůbec nezazlívám, jo, že mají takový katastrofický uvaž nikomu, protože jsme takto naučení, ten systém nás takhle naučil se na to dívat, aby jsme žili neustále v té beznaději a takové jako bezvýchodnosti. Ano, to je tak, jejich styl a oni nás tím právě drží, nebo ty nevědomí lidi, ty bez toho poznání, právě drží v tom držubu a krok. Přesně, jo, takže to je ono. Dobře, teď jsme to trochu rozebrali tak. a budeme pokračovat asi dál jedem v těch informacích. Takže ta korona, jo, ta sama o sobě, ta pandemie by měla být teda využitá a teď jsme, jako to byl úvod k tomu, jo, udržování civilistů a dětí mimo ulice, školy a veřejné akce brání kabale, aby způsobila hromadné vraždy k odvedení pozornosti nebo pomsty. Jo? To dostání těch lidí do těch domovů a takový ty nouzový režimy a tak dál, si myslím, že ta kabala chtěla původně opravdu zavést takový ten otrocký systém. Jo, že to tam opravdu ten záměr byl, ale ten protiplán je o tom, že to je super krytí na to, aby oni v těch větších městech pozatýkali ty šmejdy. Jo, aby se jim nepletli do cesty žádní civilisti, aby měli prázdné ulice, aby třeba mladěši, když by šli zatknout nějakou hvězdu, celebritu, jo, aby se neseběhli přes Facebooky a nezačali někde demonstrovat a nedošli někde zranění. Jo, že jako kdyby tady toto udržování těch lidí v domovech mimo veřejné prostory vlastně chrání ty lidi, by mělo podle toho plánu Q chránit ty lidi před nějakým zraněním, aby nevyhodnotili nějak tu informaci špatně a nešli bránit ty svoje miláčky,
a nedošli ke nějakému zranění. A teď zase si to každý může vysvětlit po svým. Jo? Někdo si to vysvětlí tak, no tak a teď už to je konec, teď už prostě bude tady jako fakt jako NVO, jak vyšité, už se nebudeme moc scházet nikdy a tak dál. A ten protiplán říká, ne, to je na ochranu vás. Teď s čím kdo bude rezonovat? Jo? Jde o to, jestli to může co říct, jde o to, ono se ukáže. Ano, jakmile to odezní, tady ta hysterie kolem toho, tak se ukáže, jestli ty opatření, jaké si zůstanou dál, když už podle tebe, jak říkáš, by měly být ty správný zatýkaný, pak jsme v tom NVO jako vyšitý. Pokud ne, pokud se to uvolní zpětně, no tak samozřejmě z toho NVO jsme venku. To je přesně, tak se ukáže a velmi rychle se to ukáže. To nemůže trvat dlouho. Už bude brzo, no. Teď další bod toho plánu. Karanténa znamená je maskování toho hromadného zatýkání. Dobrovolná karanténa, když někdo jde dobrovolně do karantény, jako v novinách, je verze světových vůdců a hollywoodských celebrit k odchodu z funkcí a veřejnosti. Uzavření letišť a hranic, to znamená zabránění zdrhnutí šmejdů kamkoliv do zahraničí, třeba ze státu do státu. Potom je tady dalším bodem je vlastně transformace ta finanční, že jo, že by se mělo prodloužit daňový období, restrukturalizovat daňový úřady a tak dál, odříznutí daňových příjmů za účelem zastavit finanční toky kabale. Součástí toho plánu je vlastně zbavit tu kabalu financí. Jo, zastavit jim finanční toky, což prej se v té Americe už děje, jo, že už se to děje, že už jako nemají ty finanční toky. Zase tady k tomu, jestli bych mohl upřesnit, já pořád říkám, že takoví ti profesionální, politici a já nevím, ty, co chodí na stávky a všude možně profesionální demonstranti, tak ty pořád bojujou, pořád si myslí, že je třeba vyměnit ty politiky a to, že je ten jejich boj. Já říkám, ne, tohle to nemá smysl tímto způsobem bojovat. Když chcete bojovat, tak mnohem sofistikovaněji a to tím, že se právě tím, já nevím, jestli kabale, nebo prostě tím, kteří nás tady ovlivňují, takže se jim odstřihne přísun energie. No allegoricky říkám, to je jako když jdeš, ty demonstrace, to je jako když jdeš s klackem proti tanku, jo, a myslíš si, že ti to něco pomůže. Já říkám, ne, vykašlete se na to, místo toho, abyste šli s klackem proti tanku, tak zamezte tomu, aby ten tank nedostal palivo, tu energii. Jo? A ono za chvilku z toho tanku ti lumpící vylezou, protože ten se zastaví a pak je tím kleckem můžeš klidně majznout po palici, jak se říká, po papuli, ale ani to by nemělo cenu. Oni prostě nevyzývám k tomu, protože oni budou mít hodně v kalhotách a bude velký problém. Takže to je to, jak říkáš, odstřihnout energii, ty peníze, to je ta energie, který jim dobrovolně dáváme, oni na nás parazitujou, že jo, a ti, kdo to neví, tak jim prostě dobrovolně ty peníze dávají tu energii a oni potom si můžou dovolit na to palivo do toho tanku a můžou jít proti nám. Ano? A klackama se tomu nezabrání. Takže tak to zezadu. Myslím, že jsi to řekla správně. Povídej. To mám vlastně od toho svého zdroje, ty informace. Jo? Takže já jsem to sama nevymyslela. Teď je možný podívat se do článku, co dělá, do různých článků, co dělá FED, že vlastně snižuje úrokovou sazbu a je tam nějaké opatření. Jsem četla, nevím teďka, jestli $1,000 nebo $600, teď fakt nevím, jestli to plete, je to moc informací zarád. Takže už dávají lidem postiženým pandemii a tak dál, takže už jakoby uvolňují nějaké finance pro lidi. To zase, jak říkám, uvidíme a je to každým dnem se to mění a mělo by to opravdu každý člověk, kdo se o to zajímá, by si měl ty informace už vyhledávat sám, jak to je, co se skutečně děje, jestli to, co tady říkám, je blbost nebo ne. A zase musíme si uvědomit, že to pořád mluvíme o Americe a ne
o nás, jo, zatím u nás nevím, jo, jako nemůžu to zatím vyhodnotit. Ze začátku to vypadalo, že Babiš je zasvěcený do toho plánu a že jako jede, jako tady v tomhle, teďka nevím, zase je to o den, o dva později, tak nevím, co přesně se děje, protože jsem měla úplně jinou práci. Jo, jde to, je to o každodenním sledování. Mm-hmm. Takže cílem je vysušení bažiny Deep Stateu, zničení kabaly, který je maskovaný jako opatření ke zvýšení veřejné bezpečnosti. Je to takový určitý geniální plán patriotů. Mm-hmm. Teďka Trump nás vyzývá, už vyzval v nějaké minulosti, že toho 10.4., že je nějaký velký den, že se má stát nějaká událost a do té doby hlavně máme být v klidu, pozorovat, máme si koupit šampáňo a popcorn a užívat si tu show, co se děje. Takže to není už nějaké budoucnosti daleké, ale už to bude asi brzy teď. Doufám, že do té doby se ten koronazávoj trošku zvihne, takže je důležitý zapamatovat si to datum 10.4. Potom je tam velký pět. A to není za dlouho, to je 14 dní. No, no. Přesně 14 dní. Tak jo, jako zase, jo, jako my si musíme uvědomit, že se musíme dívat správným směrem. To znamená dívat se na ty Trumpovy tweety, co se tam děje. Jako, takže k tomu Pjakinovi, k tomu sledování Pjakina a naší politické scény si přibrat ještě sledovat toho Trumpa a jak se mu daří čistit ten jeho deep state, co bude 10.4. a tak dál. Oni QAnon hodně pracuje s významem čísel, jo, s gematrií a numerologií. Takže když někde, a zase nepůjdu moc do hloubky, když někde v novinových článcích uvidíme na nějakým významným místě číslo 11, znamená to pozor, signál, přijde nějaká informace. Číslo 22 znamená globálního prediktora, ale hodného globálního prediktora, ochránce země. Jo? My jsme zvyklí, že globální prediktor je ten zlej, že jo? Ano, ale ano. Oni tady mají globální prediktor, ochránce země je ten dobrý a 23 znamená globální prediktor je ten zlej. Jo? Součástí této agendy je taky teda rozlišování toho globálního prediktora. Já jsem vlastně poprvé v tu sobotu předminulej týden slyšela, že je taky nějaký dobrý globální prediktor. Tak je to zatím vlastně ve fázi mýho zkoumání. 33 znamená označení iluminátů, 13 znamená deep state, a to je ta bažina, a 17 to je QAnon. Q znamená Trump. Je třeba, jako příklad můžu uvést článek, který nedávno byl na novinkách, kdy letadlo z Číny s nějakýma těma respirátorama přiletělo přesně v 11.22. Mm-hmm. Což jo, znamená 11 pozor zpráva, 22 hodnej globální prediktor. A takhle se dá, mám tam x článků zase, který tam obsahují tu číselnou symboliku. A ta číselná symbolika právě nám ukazuje, jak máme číst některé ty fotky, ty obrázky. A teď tě, a ty signály nebo články. A teď tě poprosím, abys tam dal ten obrázek číslo 2. Ano, já předpokládám, že po pořadě, že to je tento. Mm-hmm. Přesně tak. Takže tady toto, tady na tomto obrázku už je to schéma, jak se to čte, nebo jak to ty fištroni prostě čtou. Pro posluchače, kteří se nemají televizi, řekni, co tam je, abychom věděli, aby věděli. Tak na obrázku jsou dva vojáci a za nima stojí Trump. Ti vojáci mají každej na tom obrázku 5 knoflíků ze zhora. Jo? Takže 5 knoflíků voják na jedné straně, 5 knoflíků voják na druhé straně, za nima Trump, což značí číslo 11. Jo? Takže pozor, zpráva. Jo? Je tady na tom obrázku, je vlastně ten obsah toho, ten hlavní obsah, je to sice takový jako dekorativní obrázek, je velice působivý, černobílej, velice pěkný, ale obsahuje 11. A teď tam můžeš dát ten druhej, tu trojku. Tak, teď to ještě nemám připravený, já jsem tady řešil co jiného, ale uděláme to hned. To bude rychlé, trojku, ano. To,
Tak, a už je to tam, ano, teď je to ještě s tím něco jiného. No a tady je ukázka, jak rozšifrovává ta parta za tím Trumpem, ta parta QAnon, jak rozšifrovává ty zprávy. A tady na tom druhém obrázku je to, který souvisí s tím prvním, s tou jedenáctkou, jsou tam nějací generálové kolem Trumpa. Ten obrázek je takový nezřetelný. Na jedné straně je 9 generálů, na druhé straně 11 generálů. Takže podle této zprávy bude, nám slibujou, že otázka 9-11 nebo lípádu dvojčat bude zveřejněna. Jo, že bude ta pravda o tom zveřejněna. Mm-hmm. Takže mělo by to být brzo. Mm-hmm. Podle toho zjistíme, jestli tady to, co já tady říkám, je pravdivý. Ano. No. Tak. Jedeme dál? Jedeme dál. Je další obrázek? Ne, nemusíš tam teďka dávat obrázek, klidně tam můžeš nechat tady to. Tak, další důležitá informace, která teďka musí zaznít, je, že v některých několika následujících dnech, jako potvrzení toho, co se děje a že je to pravda, by mělo být takzvaných 10 dnů temnoty. Což znamená, že by měla přestat vysílat televize, rádio, možná i noviny, časopisy by měly přestat vycházet a internet by měl podle všeho jet, ale může jet s problémama. A stejný problémy se čekají s telefonní sítí, což už lidi hlásí. Mně už říkají výpadky telefonů, nějakých prostě stránek, sítí, už jako říkají. A dokonce mě někteří lidi už hlásili na Facebooku, že banky, jakási banka už dávala prostřednictvím SMS-ek vědět, že budou mít mezi 1.4. a tuším 6.4. nevím přesně, zavřeno. Jo, pro případ, že by třeba nemohli jít ty systémy, já nevím, internetový, nebo nevím co. Jo, takže i tohle to se může stát a měli by potom, toto by měl být takovej nějaký jakoby restart celého toho systému, nevím nakolik u nás, ale po něm by měl začít něco jako jiný svět, jo? Že by měli začít být v televizi jiný zprávy, jiný, nebo ale ne jakoby prudce, jo? Ale pomalu, jo? Že pomalu bychom měli začít slýchat jiný informace, jiný věci, třeba bychom už jako neměli slýchat nadávání na Putina, na Rusko, jo? Že by jsme měli taky slyšet, že Rusko, Čína nebo Putin, že udělali taky něco někdy dobrýho, jo? Že jako by to nemělo být, protože oni podle určitých zpráv nechtějí tu veřejnost příliš vyděsit tou pravdou. No, ano, souhlasím. Já taky čekám celou dobu, pořád koukám na ty zprávy jenom s tím, kdy už se to takhle prostě překlopí. Rozumíš, Leno? Ono to pořád to drží na té jedné straně, ale chybí tam trošičku nepatrně, kdy to udělá cvak a začne to fungovat úplně jinak. Ale nemůže to být skok jako blázen. Samozřejmě z toho by se mnoho lidí fakt zešílilo. Takže cvak a už je to úplně očivné. Je to malý krůček. Je to skutečně malý krůček. Maličká částečka a už to bude jinak. Prosím. No, já jsem o tom hodně přemýšlela. Já si teda jako myslím, vzhledem k tomu, jak neuvěřitelný útoky jsou na různý takový ty zastánce takzvaných konspiračních teorií, třeba o chemtrails, očkování a tak, jak jako třeba kolik, já jsem si toho už na sobě jako schytala za nadávky. Já bych si, a ty taky, jo, jako kdokoliv ze Svobodného vysílače. A vůbec takovej ten názor na mě, že jsem úplnej blázen, jo. Já už jsem si jako na to tak zvykla, že mě to nevadí tady mluvit o tom QAnon a být pak za blázna, kdyby to náhodou nevyšlo, jo. Ale já si myslím, že jo, jako, že prostě cítím, že tam něco je. Ale myslím si, že by jako ty nějaký informace měly do té televize proniknout, ty pravdy o 11. září, o chemtrails, co všechno nám tady chystali, co všechno dělali. A možná i některý ty odsouzenci, jo, takový ty pedofilové, ten Epstein a ten Weinstein a tak dál, že by to měli ty lidi vědět, co se tady dělo. Že se opravdu ztrácely ty děti. A že se fakt děli ty věci, ty oběti a tak dál. Jo? Takže, ale někdo si myslí zase, že ne, že by to ty lidi hrozně vyděsilo a že by to mohlo být, což chápu. Jo? Jsou lidi, kteří mají křehčí náturu,
a nemuseli by to unist. Tady to, toto. Jo? A kolikrát třeba ty mladěši, co milujou ty celebrity, ty hvězdy, ty zpěvačky, zpěváky, no, já nevím, no, zatím, jako neděje se to, zatím teda nevím, no, nechám to tak, jo. No a toho 10.4. by měla nastat nějaká velká událost, což ten Trump slibuje. Tak uvidíme, no. Každopádně jsem zjistila dneska, že by měla zmizet z ulice. Znovu, jako seriál Ulice. Aha. A taky od toho mýho zdroje mám, že by pomalu měly začít mizet takový ty násilnický seriály, takový ty největší blbárny, co jsou, jo, ty vraždy a prostě tady tohleto. Tak uvidíme, necháme se překvapit, jak to bude pak vypadat. Ano, ano. Tak, teďka se pustíme do další konspirace kolem JFK Kennedyho mladšího, který v tomto procesu je velmi důležitý. Je to třetí princ prezidenta Kennedyho a můžeš tam klidně dát ten obrázek 8 a 9. John no. Fitzgerald Kennedy mladší. Je taková konspirace, že vlastně on tady tento třetí princ, zase jsem to řekla, prezident, a třeba je princ, že? Prezident Kennedyho a Jacqueline Onassisové se údajně se svým sportovním letadlem zřítil 16. července 99 do Atlantiku, jak píše Wikipedie. Měli zemřít i jeho manželka Karolin a švagrová. Součástí právě tady tohoto plánu je, že nezemřeli, že smrt byla fingovaná, skrývali se a v současné době by se mohli ukázat na veřejnosti. Podle fotek a videí se maskují a mohli by být součástí Trumpova týmu a možná něco i řídí, rozhodně mu, pokud to tak je, fandí. A je taky třeba možný, že by se pak mohl ten John Fitzgerald Kennedy mladší stát i prezidentem. Jo? Těžko říct, jako já to tady říkám, jako že je to velká věc, která zase, já jsem o tom neměla samozřejmě vůbec ani tušení, přišlo mně to neuvěřitelný, ale když se člověk podívá na ty obrázky různý, nebo na ty videa, můžeš je tam klidně zkusit teďka dát, ty videa. Ano, tam já tam dám to první video, kde vlastně ten člověk za tím, všimněte si, jak tam tou rukou píše takové určité znaky a podobně. Takže já to tam takto šoupnu a můžeš mluvit normálně do toho samozřejmě. No. Takže si podívejte se, co tam uvidíte a já budu teda mluvit dál. Jo, takže to by mohl být pravděpodobně on a ten tam teďka píše ty. No. Pěkný. No, takže takhle, no, tak jako pravděpodobně, je to s velkou pravděpodobností, to je on a uvidíme, jaký to bude mít vývoj. Pokud se toto stane a pokud se on opravdu objeví na veřejnosti, tak si můžeme říct, že plán Q se plní. Já bych teďka tady ještě přečetla nějakou takovou jako takovej článeček, globální reset pro nováčky, co to vlastně má znamenat. A tam nechám běžet na pozadí to video a všímejte si toho, tam jsou zajímavé věci, takže povídej. Blížící se světový reset. Po mnoho let existuje velký plán, jak na této planetě dosáhnout obrovské pozitivní změny. Toto bude uplatňování spravedlivé právní spravedlnosti pro ukončení zneužívání obyvatel a ekosystému této planety. Důvod, o kterém jsme o tom věděli předem, je ten, že interní informátoři tyto informace osvětlili, aby nám pomohli připravit se. Zde je několik klíčových informací o plánu a o tom, co můžeme udělat pro pomoc. A co byste měli vědět o tomto přechodu? Mnoho zvolených úředníků, generálních ředitelů, velkých bankéřů a tak dál se dopustilo extrémních zločinů proti lidskosti, odcizení velkých částek peněz, poškození struktury naší společnosti, médií, financí a tak dál. Odpor se zorganizoval a lidé v oficiálních agenturách je budou legálně zatýkat a dávat jim spravedlivý proces osvobození planety. Média poskytnou jasný důkaz toho, co se skutečně stalo. Finanční systém bude uzavřen na 3 až 15 dní, vaše peníze nezmizí,
Nový spravedlivý systém jej nahradí větším množstvím pro všechny. Starý systém byl založen na virtuálních dluzích, odpojených od skutečné hodnoty, což malým skupinám lidí umožnilo krást a manipulovat s penězi po celém světě. V důsledku toho budou všechny dluhy sjednané s bankami odpuštěny. Poctivé dluhy mezi jednotlivci a společnostmi budou stále muset být respektovány. Nový systém bude založen na skutečné hodnotě, zejména zlatém standardu, aby byla zajištěna spravedlivá výměna. Velké množství ukradeného bohatství bude rozděleno a sdíleno se všemi lidskými bytostmi na planetě. Co můžete udělat, abyste pomohli? Změna bude provedena míru milovně. Může dojít k dočasným přerušením dodávek energie a potravin. Ujistěte se, že máte základní položku po dobu 3 až 15 dnů. Já si myslím, že u nás to tak nebude. A za druhé, zůstaňte v klidu. Nejedná se o stanné právo ani o převrat. Nic vám nebude uvaleno. Nebude povolena žádná krvavá pomsta. Bude to nestranná spravedlnost. Získejte informace. Navažte kontakty. Mluvte o tom. Poslouchejte oznámení. Udělejte si svůj vlastní výzkum. Konflikty mezi vámi byly uměle vytvořeny k rozdělení a dobití. Budeme žít v míru jako bratři a sestry. Pokud je to možné, pomáhejte všem starat se o sebe a mít základní potřeby. Přesné datum této události nelze předvídat, ale plán se daří dobře. Budeme žít v míru s větším množstvím a svobodou. Dříve potlačená řešení budou vydána pro celou planetu a budou zahájeny skutečné humanitární projekty a ekologické projekty ve velkém měřitku. Oni tam taky jako říkají v některých zase jiných materiálech, že budou uvolněny patenty, které jsou někde skované, že budou čisté technologie, nové technologie. A těch patentů, že by mělo být kolem 60 tisíc na takový ty jako nový čistý technologie. Takže když si tady tohleto člověk přečte, tak si řekne, jo, je to možný a už to začne, jo, už začne takový ten strach, že to není pravda, jo, že to je zase nějaká, jo, jako nějaký podvod a že nás zase někdo podvede a jak to teďka, jo, jako fakt to ve mně taky je, jo, že si často řeknu, když v tom jako nejsu, jo, když v tom nejsu ponořena, že si často řeknu, to bude teda zase zranění, až když to špatně dopadne, tak já se, tak se utopím, jo, nebo půjdu se oběsit, jo, nebo je to takový, jo. Jo, takže jo, přesně jako kdykoliv si to přečtu, tak to vidím a cítím, jak to v sobě mám, jo, a co když, a co když. A pak se zase vrátím a řeknu si, ne, musím na sobě pracovat, musím to zpracovat, jo, protože tím, když já zpracuju svůj strach a když ostatní zpracují svůj strach a budeme pozitivní a budeme jako víc v takové té víře, tak naopak pomůžeme právě v procesu těm světlým silám k tomu, že to řeknu takhle, k tomu vítězství. Že jo? Určitě. Tak, jedem dál. Jedem dál, ano. No, takže teď tady zase další nějaká zpráva. Zatčení probíhá, to je z posledních dnů, zatčení probíhá v Jižní Kalifornii. Dohlíží na něj NAVSPEC, to nevím, já si vždycky prostě nezjistím ty zkratky, co znamenají. Za 90 dní má být zatčeno 160 tisíc lidí, včetně členů hlavních médií a Barryho Soetora. Právě začínají sundávat Antifu, MS-13, mafii, drogové dealery a další žoldáky najaté Sorošem a používané demokraty. No to jsem viděla takovou zprávu, že Trump bleskově zavřel hranice s Mexikem a nějakci lidi, jako ty jeho vojáci, ta jeho armáda, že zatkli hromadu těch drogových dealerů, ne, takových těch prostě... vojáků, kteří spolupracovali s těma mafiánama, jo, s těma drogovými dílerama. Tito žoldáci se chystali po volbách provádět masivní nepokoje a chaos, ale tohle se zastavuje. Brzy bude stanné právo, možná hned v pondělí. Jsem poslouchala Michala a Petra v jejich nějaký video, že, a to je teďka nějaký z posledních, a on tam říká, že vojáci, že američtí vojáci to tam všechno obsazujou a měl trošku jako obavy, že to je ten deep state a že vojáci jsou v ulicích a že tam dohlížijou a tak dál, že to vypadá hrozivě na stany právo, ale podle toho Q by to mělo být právě to zajištění spíš pořádku, jo? Aby se
nedocházelo k nějakým pomstám, vraždění a tak dále, aby se mohli v klidu zatknout ty lidi, já nevím, kteří jsou nutí. Jestli můžu do toho, můžu, protože tady se mluvilo o tom, a ta zpráva už je z minulé, a dokonce tady někde mám takový povídání, koukni na to. Maďarská armáda převzala kontrolu nad klíčovými podniky. Takže vlastně tato armáda skutečně zapůsobila. A jak je vidět, je to podle všeho na novinkách. Tady vidíte nahoře ještě novinky, což je podle nich seriózní médium. Takže věřte nebo nevěřte, ale maďarská armáda už zasahuje. Ano? No, však novinky měly i ten článek o tom, jak přiletělo to letadlo s tím 11.22. A dneska na novinkách je zpráva o tom, že nějaký jeden z nejvyšších manažerů Škodovky, že má taky koronu. Jo, zatím jsem si tu zprávu moc neprohlížela. Ano. Takže jo, jako asi bych teda očekávala, že k nám to přijde samozřejmě později, že teď to probíhá v Americe, že to vojsko tam fakt už je, když to už ten Michal a Petr nám řekli. A teď jenom musíme pozorovat, kam se to, kterým směrem se to vrtne, jo, jako co se tam bude dít. Možná jste si všimli, jo, tisíce lidí už byly zatčeny v Itálii, situace je tekutá, ale je to skoro takhle. Možná jste si všimli, že během Trumpových denních aktualizací koronaviru, že od roku 14 nebo 15 byla prezidentská pečeť odstraněna z pódia. Tato pečeť, a to můžeš tam dát ten obrázek číslo 12, ano. Tato pečeť představuje Společnost spojených států, jejíž byl Trump zvolen prezidentem a pro kterou byl naverbován jako firemní útočník, aby převzal kontrolu a obnovil republiku. Trump nebude po roce 2021 prezidentem, nebo s největší pravděpodobností nebude. No, kdo by mohl být prezidentem? Asi možná ten Kennedy, no. Měl by být finanční restart, konec dolarů, petrodolarů a majetek bankovních pachatelů, Rothschildů, výborů a tak dál, kteří nás okrádají desítky let, se zabaví. Vrátí se nám to. Finanční úřad a Fed budou zrušený a potom všem budeme platit spotřební daně ve výši 7% až 15%. To by bylo krásný, že? Ať nežeru 20, jako. Jo? Přesně, přesně. No, takže to je, se týká teda, co píše QAnon a co by mělo být v Americe. A pokud jde o ten Fed, taky mám na Facebooku nějakou zprávu, že už se tam dějou věci, jo? Že už tam možná to jako už ty majitele a tak dál, jo? Mění a tak. Jo? Ale musela bych se na to podívat, přeložit si to, protože to je zase samozřejmě v cizím jazyku, takže ten Google překladač je u mě teďka v permanenci. Bohužel ty videa nejdou takhle přeložit. Takže z těch právních rozborů, jestli jsem to pochopila dobře, protože i tech je prej v anglické verzi hromadu, jo, proč se odstranil ten znak. Jo? Že to je vlastně tak, že Kabala udělala z Ameriky USA korporaci. A ta pečeť a vlajka jsou vlastně korporátní znaky. A Trump nikdy nepoužívá slovo USA, ale používá Amerika. To tam ukazuješ, jak se nande čeština? Už jen to. No, já to neumím právě, že jsem se vždycky snažila, nikdo mě to nikdy nechce vysvětlit. Tak, takže QAnon se domlouvají s lidmi a svoje zprávy dávají s pomocí různých šifér a náznaků. A jako třeba s pomocí symbolů, s pomocí oblečení, co má oblečený Trump, co má oblečená Melanie, když někde přijedou, co má oblečené, nebo jak se chovají, třeba jak se Trump s tou Melanie, jak se chovali, když navštívili královnu Anglii, že už se jako vůbec jako nenamáhali předvádět nějaký slušný chování, ale dali najevo, kdo je tam pánem a kdo končí, jo? Kdo má, kdo jakoby... Tak všímej si, že to jde, sice to kolikrát je velice kostrbatý překlad, ale to jde to tam většinou. No, to mě musí potom někdo naučit. Já tě to naučím. Dobře. Díky. No, tak,
teďka, takže jsem skončila u toho oblečení nebo u barvy, jo, žlutá barva, QAnon má barvu žlutou, takovou jako sítě žlutou, takovou ohnivou, a teď ta paní, co mě dává informace, tak ukazovala, že třeba německý Bild už úplně se přebarvil na žluto a že ten skoro už jako dává informace nebo působí dojmem, že už je předělaný, novej, přebarvený. Mně chodí ten Daily Mail. Jednou jsem na něj klikla, už mě to teďka furt chodí a nemůžu to zastavit. A tam taky tam jsou takový zprávy, které se mně taky zdají, že jsou k věci docela. Ale zase bych ty musela se prohrabat a dát je takový ty konkrétní věci. No, teď se toho ale nemůžu zbavit, taky mě musí poradit někdo, jak to zase deaktivovat. Až po válce, až bude po válce. Bude po válce, ano. No, nebo taky tohle, jo, jak se vyjadřujou, že Trump říká, jo, že je vlastně pobouřivý, jde slunce, teď to nedávno říkal ten Číňan Xi, nevím jak Putin, to nevím, ale pamatuju si na Zemanův projev, který je podle mýho mínění docela dobře obeznámený s tím plánem, tak nedávno říkal v proslovu vítejte v lepších časech, nebo ne, nashledanou v lepších časech. Řekl. Ano, to je pravda. Tak se mě to okamžitě jako spojilo a říkala jsem si, že by, jo, jo, jako úplně jako můj názor je, že on ví, že Zeman ví, no, ale dál se k tomu nebudu vyjadřovat. Jo? Pevně věřím, že někdo z naší politiky ví, která bije. Heleno, volá mi telefon, můžu ho vzít? Můžeš. Dobře, tak já ho vezmu. Takže hezký večer, jste ve vysílání rovnou, prosím. Dobrý večer, tady je Irena. Já zdravím hezky Helenu. Můžeš. A je třeba vypnout, abyste si vypla ten přijímač nebo televizi, nevím, co se díváte. Ano, ano. Tam je to zpoždění. Dobrý večer. Helenko, já tě hezky zdravím, moc krát děkuji za zprávy, jsem úplně jako vlasy se mě stavěj, i když tohle všechno od tebe vnímám. A jenom jsem chtěla poprosit, jestli by Pavel potom nám řekl, jak se dělají ty české titulky. A jinak nechci rušit, moc děkuji a přeju hezké vysílání a děkujeme za zprávy. Já to tam potom ukážu názorně, jak jsem to ukazoval teď přímo v tom videu, ano? Takže já děkuju. Tak prosím. Ahoj, halo. Ahoj, tak já děkuju moc. To mě potěšilo, měla jsem strach, že se někdo zeptá na něco, co nebudu umět odpovědět a budu muset říct, hledejte si sami, všechno všude je, informace je všude dost. Neboj se, neměj strach, prosím tě, to určitě ne, protože strach je to, co nás jaksi trochu ovlivňuje. Negativně. No, já mě to jako štve na mě, že jsem zaspala. Jo, že jsem zaspala, že jsem musela být takhle jako probuzená a teďka jsem do včerejška ještě účtovala kontrolní hlášení, DPHčko, všechno, jo. Úplně jsem jako steklá byla místo, abych se tím prohrabávala. Těch informací je tolik, že není možný, aby si vždy ty byla na té výši s těma informacema. To prostě nelze, že ne? Ano, ty musíš vycházet z toho, co vlastně víš, a okamžitě to sdělit. Jo, nemůžeš čekat, až budeš vědět všechno. To by si se nedostala někdy k tomu sdělení. Tak to já děkuju, já to budu tak dělat. No. Ano, přesně tak. Tak, takže další a můžeš tam dát ten Twitter s tím bílým králičkem. Musíme to, ano. No. Jestli si mi to takže pověd. Jo, jakým způsobem oni dávají světu najevo, že plán jde dobře. Jo? Takže na tom tweetu, takhle, no, tady tenhle ten, na tom tweetu je americký armádní důstojník, který stojí před obrovským bílým králíkem. V rakouské enklávě NVO v Galenkirchenu je na... Jo, napojený na satanskou mafii. Tři v karanténě, dal ruce pryč od nás ostatních a velký souhlas s čerstvým vzduchem a sluncem. Následuj bílého králička, Alenka v říši divů, který ti nabízí červenou nebo modrou pilulku, film Matrix, kterou si vybereš. QAnon se odvolávají na bílého králíka, sleduj bílého králíka. Možná je to symbolika. Lidé si musí dávat pozor na všechny symboly, jaké vysílají signály a optiku u QAnon. Takže jo, takže to tady říká. Já teda jen, často... jen tak, aby si lidi všimli, ta červená a modrá na těch rukou je tam. Všimla jsi si toho? No?
Jo. Já Jestli jsem to se má na to znamenat dívala. to, jestli to To má jsou ty. znamenat tu pilulku, nebo ne, to je jako z toho Matrixu, že? To tam skutečně je, takže opravdu to není jen tak samo sebou. To není náhoda žádná. V okamžiku, když je tam tyto dva symboly toho rozhodnutí se. No, jasně, takže to vypadá, že on tam vlastně asi jako byl někde v té rakouské enklávě někoho asi zajistit možná. No a tady toto je úplně zřetelný symbol. Já to Ano. často používám jako ten termín králičí nora. A pravda je, že čím člověk zalízá hlouběji, tak tím se dozvídá opravdu zajímavější a zajímavější informace a někdy by je jako byl rád, kdyby je ani nevěděl. No, takže dát pozor na všechnu tu symboliku QAnon, na tu optiku, i na oblečení, na posunky, jo, protože to jsou takový naše vodítka, takový signály, jestli to, jako, které jsou určeny k tomu, aby jsme, když to tak řeknu, aby jsme uvěřili, jo, aby jsme se o tom ujistili. Já často uvažuju tak, že přece není možný, aby dokázali se ty lidi, Trump, teď tady všichni ta jeho parta, jo, ti QAnon, celý všechna ten aparát té symboliky, aby se dokázali za současných vibrací, když jsme říkali, že po roce 2012 nelze dobře předpovědět tu budoucnost a že vyhrávají ty etičtější, morálnější, mravnější a že ti škaredí zlouní odhalují ty masky. Je přece by se nemohli tolik let takhle jako předstírat, jo? Že jako si říkám, to přece není možný, jo? Že to by se muselo už prozradit, že to je nějaká finta zase. Rozumíš nějak, jak to myslím? Určitě, určitě, já tě No. velmi dobře rozumím. Tak to jsou ráda. No, takže Twitter jsme měli a potom ještě je, teďka bych chtěla, protože čas se nám nachyluje, tak bych chtěla potom se podívat na ty další zdroje, ale teď jako se fakt chci zaměřit na to, dát lidem, protože jsem asi to hlavní řekla, a dát lidem takový ty zdroje, kde můžou čerpat informace, kde si můžou sami číst, protože těch zdrojů je mraky. A proto se třeba i já divím, že tak Alternativa Česká vůbec, jako, jo, že se na to, jako, že jsem se o tom od nikoho nedověděla tady od nás. Takže teď tady, kdo je QAnon, jak se to stalo, jak to vzniklo. Jo? Teďka to je přesně tady tenhle zdroj, který jsi tam dal, to Geopolitics Astrology. A přečtu článeček. V roce 2012 po druhém volebním období Baracka Obamy vytvořili tři vlastenci tajnou skupinu 10 velmi bohatých, inteligentních a mocných miliardářů. Všimněte si, hodní, dobří, inteligentní miliardáři. Takže můžou takový být, proč ne? Znám takový, i já osobně takový lidi. Měli strach ze ztráty Ameriky, která padla do rukou cizích režimů prostřednictvím fašistických sil. Proto vytvořili tajné spojenectví loajální k vlajce a ústavě Ameriky. Všichni byli osobně obeznámeni s členy Deep State, státní mafie, a získali tak z první ruky znalost o jejich plánech. Q je globální intel operací. V té době, no to jsem měla tam dát i ten zdroj, ale to je jedno. Bude jich dost a natrefíte na to. V té době se tato skupina rozhodla pečlivě vybrat příštího prezidenta Spojených států. S podporou jejich silného tajného spojenectví oslovili důvěryhodné spolupracovníky, motivované stejným důvodem, kterým bylo to, že Deep State, státní mafie, vždycky volila své vlastní prezidenty s pomocí sfalšovaných voleb pro zajištění hladkého fungování plánu této státní mafie. V té době se rozhodli porazit státní mafii v jejich vlastní volební hře, aniž by jim dali vědět, že se také účastnili stejné hry. A tato skupina 10 se začala nazývat Q, jejich myšlenkou, nebo Q, jsem našla, že se to vyslovuje. Jejich myšlenkou bylo využít záhadu obklopující Q od Star Trek, být všemocný a nikdo by nikdy nevěděl o skutečné totožnosti Q. Ledaže by skupina Q sama odhalila svou identitu světu. Chtěli fungovat
jako všemocná, vševědoucí, ale anonymní skupina, která pracovala v tajnosti beze strachu z odvetných opatření ze strany státní mafie. Nejdůležitější součástí celkového plánu bylo uvést do funkce důvěryhodného prezidenta a následně správné lidi na pozice ve vládě, což by nakonec vedlo k tomu, že my, lidé, bychom mohli převzít Ameriku zpět od globalistů do svých vlastních rukou. Tady je to my, lidé, v úvozovkách, jo, napsaný. Zajímavý. Co to má podle tebe znamenat? Protože to je fakt zajímavý, my, lidé. No, protože tam ti, co měli tu vládu nad Amerikou, lidi možná nebyli. Nebo já si myslím, že nebyli. A teda v úvozovkách my, lidé, ano, to vypadá jako opačně. Protože někteří lidi nemají lidskou strukturu psychiky a někteří jsou lidé, kteří jsou skutečně lidští. Ano. Jo, to si myslím já, nebo to je moje vysvětlení, víc podle mě netřeba. Ale tebe poprosím, abys tam, než to dočtu, dal ten Neverland, to jsme zapomněli. Ten obrázek s tím, no přesně tak, vidíte, Q? Ano, je tam, jak vysvětí tady nahoře. No. Ano, na té stráně. Prvním krokem tedy bylo vybrat osobu, o které si mysleli, že bude nejvhodnější pro plnění úkolu POTUS, President of the US. Uvedli následující kritéria pro svého kandidáta. Musí být charismatický, bohatý, silný, soběstačný a musí být motivován k tomu, aby byla Amerika na prvním místě. Hrdý, otrlý, s hroší kůží, konstitucionalista, otevřený, nepolitik, ale spíše podnikatel a musí věřit ve vysokou pravděpodobnost úspěchu v této práci a tedy v podstatě, aby se to stalo s jeho zápalem a vytrvalostí. Stručně řečeno, nebyl to snadný závazek a navíc velmi málo kandidáty, kteří splňovali daná kritéria. A vybrali 7 kvalifikovaných kandidátů. Po pečlivém jednání byli nakonec vybráni 2 kandidáti, přestože skupina Q nedosáhla jednomyslnosti, po hlasování o zbývajících 2 kandidátech vybrali Trumpa 6-4. Pokud by Trump žádost odmítl, prezidentem by se stal druhý kandidát. Jeden z Q členů, kteří se s Trumpem blíže setkal, ho tím s tímto výsledkem obeznámil. Trump byl informován pouze o základním plánu, bez přílišných podrobností a bylo mu řečeno, že za ním bude tajná mocná skupina, která ho bude celou dobu podporovat a vést. Trump byl informován o 10 cílech plánu, aby se Amerika opět stala velkou. 8 z těchto cílů bylo přijato jako propagační body během jeho volební kampaně. Tyto cíle byly mimo jiné vyčištění žumpy, státní mafie, US kongres, administrativa a senát plus agentury a ministerstva. Bezpečnost hranic, deregulace, odtržení od globalismu. Amerika nejdříve, ukončení Fedu a následné zavedení poctivých zlatem podložených peněz. Zrušení obchodních dohod TTP a WTO a odstoupení od pařížské dohody od klimatu. Trumpovi nebylo řečeno nic o samotném Q týmu, ani mu nebylo řečeno, že prostředník byl členem skupiny Q. Trumpovi bylo řečeno, že s ním bude tajně spolupracovat malá tajná skupina bohatých a mocných lidí. Bylo mu řečeno, že dokonce musí utrácet své peníze za svou vlastní volební kampaň. Miliony a miliony dolarů utratil sám ze svých peněz, aby se v Americe začalo žít lépe. Trump se zeptal prostředníka posla. Chceš, abych ti odpověděl? A odpověď přišla. Ne, pane, my odpovíme vám. Trump se podíval na tohoto posla a odpověděl. Dobře, tak jsem v tom. Vyslanec Q odpověděl. OK, jedná se o dohodu, ale od této chvíle už mě nehledejte. Zvažte, že se toto setkání nikdy nestalo. Abych tak řekl, nikdy jsem tu nebyl. Od nynějška mě nekontaktujte a nemluvte o ničem. Pošleme vám lidi. Bylo to poprvé a naposledy, kdy člen Q týmu mluvil přímo s Trumpem. Takže ten zdroj tam dal, aby si to lidi mohli sami přečíst, to Geopolitics Astrology. Ano, to už tam bylo. To už tam měl. No, teďka potom jsem ještě našla další já video. Já mám trochu problém, protože ono se trošku stmívá a ty tam přestáváš mít světílko. Já si rozsvítím. Tak si rozsvít, prosím tě, aby se nám to tady... Já možná, že bych tam mohl dát písničku jednu, ale nebo počkáme chviličku, aby to bylo kvalitní, protože ono se nám tam trochu ztrácelo, snad to bude takto trochu lepší. Ano, je to trochu lepší. Dobře, tak povídej dál.
Takže další, to už je takový trošku aktuálnější a patří to k tomu videu, který tam je to video YouTube Watch Time Continue, tak to tam můžeš když tak dát na pozadí. Ano. Dle videa Operace Defender Europe QAnon uvedeného v angličtině zde, jako dle tohoto videa, by to údajně mělo probíhat tak, že masivní zatýkání zloduchů po celém světě, hlavně v Evropě, začalo už od 11.3. a má trvat do 11.4. Hned potom by finanční systém měl přejít na zlatý standard a FED, zloduský finanční systém vlastněný kabalou, by tím měl být zcela odstaven. Pak se snad všechno už začne měnit k lepšímu a na povrch vylezou utajované skutečnosti, včetně pravdy o tom, jak to vlastně skutečně bylo s koronavirem. Související video a tak dál, to tam je. Od 1.4. do 10.4. bude údajně 10 dní temnoty, tedy například bez internetu. Jo, já teda nevím, jo, jestli to teda bude bez internetu, ale moje informace jsou, že internet by měl být, aby se lidi mohli nějak domlouvat, ale že by se mohlo stát, že bude blbnout. Ano. Možná to bude i z důvodu resetu na nový finanční systém. Koronavirus prý byl vytvořen jako vysoce nebezpečný, ale údajně byl již zneutralizován na obyčejnou chřipku. Takže zachovejte klid a udržujte si pohodu. Potom tam je odkaz na nějaký článek, který tam teda já jsem nedala, nebudu ho hledat. Já teda jako z mýho pohledu, který je víc duchovní, je toto je začátek transformace, ale myslím si, že kolem, že tím to neskončí, jo? Že pokud tady toto všechno je pravda, fakt se to zrealizuje, tak to bude jenom krok k realizaci duchovního cíle. Pjakin říkal, že ten virus skončí, až bude dosaženo politických cílů. Já osobně si myslím, mám duchovnější názor, že ten virus skončí, až bude dosaženo všech duchovních cílů, které jsou z vyšších sil na nás jakoby vyžadovány. Ale myslím si, že u nás to bude ještě dlouho trvat, že to bude, my možná budeme, jako vždycky jsme ti poslední, kde se něco bude dít. Myslíš jako v Čechách? No, že k nám to dojde jako vyšší, no, že protože, jak to vždycky, protože jo, ty že politici čekají vždycky, až když to dopadne nějak jinde, že jo? Protože oni jinak, kdyby náhodou něco řekli, trochu to předstihli, že jo, ten vývoj, tak by se mohlo stát, že by se to tak nestalo, jak to predikovali, a pak by přišli o politické body. Takže tady je zase ten problém v tom, že všichni politici mají zájem jenom být zvolení a být u koryta. A tomu prostě podřizují naprosto všechno. Tak proto. Tak to si to myslím, že to je. No takže tak. Takže to je jako vidět, že do toho plánu Q se, nebo QAnon se zapojilo v obrovské množství lidí, kteří o těch aktivitách těch kabalistů, nebo těch kabalí a globalistů a těch satanistů a iluminátů a všech možných informovali už před vznikem QAnon. A v rámci tady tom se tak ta informační databáze ještě rozrostla, protože se k tomu přidalo hrozně moc lidí. A jak jsem říkala já, moc ráda bych tomu věřila, že to je pravda, chtěla bych to, přála bych si to, je to naprosto geniální plán, který, když jsem to poprvé, jako mě to se to poprvé ani nemohlo vlíct do hlavy, jo? Já jsem to vůbec nedokázala pochopit, jo? Jak by tohle to někdo mohl naplánovat, jak by mohl někdo počítat s tím krokem toho protivníka, ale přitom já vím, že tyto informace nejsou nijak utajený, jo? Že to tam běží, jo? Že jich je mrak, jo? Jenomže ta konspirace je tak šikovná, že pokud je to pravda, tak ta konspirace opravdu je naprosto, naprosto geniální, že se to jako povedlo, jo, to, no ale nicméně, jo, prostě mám strach z té manipulace, je ten strach každým dnem menší a vlastně jsem teďka nějakou dobu vůbec neposlouchám žádný ani svobodný vysílač, protože se snažím tohle z toho jako pochytit, jo, jak to má, jako to mám prostě chápat a ty souvislosti, takže ani alternativu neposlouchám. Když si pustím vždycky nějakou alternativu a je tam negativní energie, tak to okamžitě vypínám, jo, protože to nemám zapotřebí ještě tady tohle, ale stejně si myslím, že nám nakonec nic jiného nezbývá, než to pozorovat, jak se to vyvine, bejt ve střehu
a věřit a doufat, že to, co říká ten Trump, jo, že prostě to klid předbouří, po bouři vyjde slunce a tak dál, jo, že to opravdu tak je, jo, že musíme čekat, co z toho vyleze. No, jo, a tak se mě teďka, takže já už teďka přejdu na takový ty ostatní zdroje, protože se nám čas nachyluje pomaličku, nechci, aby jsme dlouho přetahovali. A volá telefon, to se zrovna hodí teď, viď? Tak já ho vezmu. Tak prosím, jste rovnou ve vysílání, ale musíte si vypnout to rádio. Dobrý den, zdravím posluchače. Já bych měl ještě jeden, z Prahy, já bych měl ještě jednu věc. Tady se hodně mluví o plánech, plány můžou být, nemusí, ale co neplánovaná věc, a to je, že vlastně to, co se bude dít, tak to záleží na každém jednom z nás. Každý jeden z nás má vlastně sílu rozhodnout o tom, co bude následovat, co se bude dít. A to si myslím, že je hrozně důležitý. A že třeba, jak jste říkali, třeba i dlouhá cesta musí začít malým krokem. Tak to, už tam vlastně... bylo, to už tam bylo všechno řečeno, ale jo, nicméně zkuste podložit nějakou otázku nebo něco, nějaký postřeh nebo něco, aby to... No, protože to už bylo řečeno dokonce Helenou, to bylo řečeno a já jsem to, myslím, taky nějak okomentoval jinak. A vy to říkáte už po třetí, samozřejmě, každý myšlenka vždycky každého je ten základ všeho, aby se to mohlo stát. Ta myšlenka je ta, že vlastně ta změna, že jsme na prahu změny a ta změna, která se může překvapit do nějakou dobrou nebo špatnou stranu, tak může to drhnout a že vlastně to, kam se to vyvine, tak že stačí málo, aby se to překulilo prostě k tomu dobru. A že důležitý je, že vlastně lidé jsou v nějaké interakci a nějakým způsobem mezi sebou se ovlivňují. A že vlastně stačí, když uděláte třeba jeden den, uděláte jednu dobrou věc, jako jeden člověk. Jenomže, když to převedete na třeba Českou republiku, nás je 10 milionů. To je 10 milionů dobrých věcí a to už umí rozhýbat sakra věci. To chci jakoby naznačit, že vlastně vidím sílu v tom jednotlivci, že když dokážu uvažovat o tom, že mám tu sílu rozhodnout a budu tomu pevně věřit, tak já to dokážu změnit, protože tohle je to, co to mění. Tohle je to. Není to tak úplně ten plán. Ten se samozřejmě může nějak vyvíjet a nemusí, ale je to rozhodnutí. A ten plán je taková inspirace. Jedna malá věc v tom velkém celku může změnit hrozně moc. Ten plán je taková inspirace, aby lidi s tím začali vůbec. To je přesně ono, tak když navrhneme ten plán, tak ty lidi začnou a bude je to víc inspirovat k tomu, aby se takto začali chovat. Oproti tomu zase právě tady jde neustále z televize odevšať, dokonce i z nějakých mainstreamových, pardon, alternativních médií. Nemůžeme to takto udělat, vždyť jsme jenom jeden, vždyť jsme sám nic ano. Neuděláme. A to je přesně ten opak jo, toho, což by měli lidi říci. Protože ta společnost je... Ano, tak to člověk uvažuje naučený. Já nic nezmůžu, ale ano. To je ta chyba. A já právě tady v tom postoji vidím sílu, že pokud se rozhodnu ano, jde to, já jsem sice článek, ale velkýho celku. A pokud se tak rozhodnu o té změně, tak to je ta změna. Tohle je přesně ta změna. Tak, to, přesně toho tak, vědomí. To změna. Souhlasím, naprosto souhlasím. To je práce na sobě a práce na sobě znamená práce na celé společnosti, protože společnost se skládá z jednotlivců. Toť vše. Já jsem chtěl říct, aby se na to nezapomnělo. Dobře, díky moc, mějte se hezky, na shledanou. Hele, no já si myslím, že souhlasíš, že? Nebo ne, asi, že jo? A je to totiž další telefon, tak já ho ještě vezmu a můžete mluvit rovnou do vysílání, prosím. Dobrý den, slyšíme se. Ano, slyšíme se, můžete. Já jsem ten z Jiníček. Já jsem se, pane Hládko, prosím vás chtěl poprosit, jestli byste nemohl tyhle ty pořady dávat na YouTube. Jestli by to bylo možné. Ale já je dávám na YouTube. Protože tohle to zrovna, já jsem to chytil až teďko pozdě, a kladu paní Helenu, to je vynikající, děkuji vám, paní samozřejmě, Heleno. Že to tam bude, samozřejmě, že to tam bude. Jediný, který tam nebyl, je včerejší pořad Zkumavka, ten tam byl původně, ale musím to tady říct, aby to ty lidi pochopili. Ráno v 6:30 mě vzbudil Milan Vidlák, který byl hlavním hostem tam a prosil mi, abych to dal pryč. Já povídám, co se stalo. No, prej o tom nemůže mluvit, ale bylo to velmi rychlé, co říkal, a já jsem si domyslel, že v rámci toho stavu,
mimořádného, co tady teď je, ty stavu nouze, že mohou prostě udělat opatření velmi rychle a velmi nepříjemné. Takže myslím si, že to bylo něco takového, co na něj dolehlo. No, oni dělají, protože jsem to musel stáhnout. Jo, to jenom říkám proto, že jsem musel stáhnout, protože jsem tady měl mezi tím asi stovky telefonátů a všeho, kde to video najdou. No, nenajdete. Podobu toho stavu nouze prostě tamto video nebude. Neskanějte ho, prosím. Tak jo. Mějte se, to je smutný teda, no, ale vzhledem k tomu, že máte takovýhle dobrý pořady, tím, že vidíme ty věci tam, tak ano. By to bylo škoda, aby to nebylo. No, bohužel opatření jsou takové a je to jenom chyba lidí, kteří prostě si nedokážou uvědomit, co vlastně v současné době dělají. Je to těžký, je to fakt velmi těžký pochopit, ale věřím, že právě takovýto pořady, které jsou tady Zelenou Heclovou, že otevřou oči mnohým dalším. Mějte se hezky. Naschledanou, děkuju. Já vám chci jenom poděkovat za velmi dobrou práci. Děkuji vám moc. Naschledanou. Naschledanou. Děkujte především Heleně Heclové, ne mě. Tak, já jsem jenom zprostředkovatel. Takže Heleno, můžeš pokračovat, prosím, klidně dál? Nebo se k tomu chceš vyjádřit? No, tak. Jo, chtěla bych ten díky předat tomu mýmu zdroji. Mně ten dík záleží jako jenom, ten dík náleží, ne záleží, jenom za tu práci, za tu přípravu a za to, že si ty informace dávám dohromady a že jako už trošičku se chytám. Jo, ale jinak jako opravdu díky mým zdrojům, protože není teda jeden teďka, protože hromadu lidí se mě ozývá už jiných a posílají mě svoje informace, takže já to jenom jako zpracovávám. Takže posílám díky dál a částečku si teda jako nechávám, částečku Pavlovi. A s tím prvním volajícím s ním a souhlasím velice velmi. Já si to taky myslím, to je ta duchovní stránka té věci. Proto jsem říkala, že se to nezastaví u tohodle, jenom pokud bude tady ten plán realizovaný. To půjde dál a dál, protože ten plán je takový, jaký jsem teda tady někde už přečetla, ale ten vývoj toho člověka bude v těch nových podmínkách samozřejmě pokračovat. Jo? Mnoho lidí se bude vyvíjet tak, že to jako vůbec s tím nepočítali. No a jinak ještě k tomu jsem chtěla říct, že nás chrání konspirace. Takže pro někoho QAnon je konspirace, pro někoho je tam už pravda, pro někoho je v tom pravda. A tady je vidět, jak ta konspirace může být i prospěšná, jo? Že člověk jo, pro to zakrytí toho plánu nebo té pravdy. Jo? Takže zatím to nechávám na každém, ať si to sám každý zhodnotí, jestli je to pravda, nebo jestli je to obrovská konspirace. A to je smyslem i našeho rádia. Samozřejmě nikomu neříkáme, aby dělal toto nebo toto. Každý nechť je nastartován těmito informacemi. To je všechno. K ničemu jinému neslouží. Zbytek už je skutečně na vás, na té práci, na sobě. A pak dojdete k tomu, že opravdu každý z vás, když chcete, tak můžete něco udělat. A když vás takových bude to kritické množství, tak se to opravdu stane. A toto období, já si myslím, Heleno, ten koronavir a vůbec toto všechno, o čem tady mluvíš, je, myslím, jedna z největších příležitostí. Jestli nějaká jiná ještě bude, netuším. Já jsem vždycky říkal, nebo včera jsem říkal, že my buď se oprostíme teď od toho nového světového řádu, anebo do něj spadneme. Ale záleží to na nás. Nám je teď nabídnuto. Máte tu možnost. Souhlasíš? Já úplně souhlasím. Já jsem včera měla vysílání na Příznacích transformace. Zase jsem tam říkala zase některé jiné věci, tak klidně si tam můžete najít. A právě, že jsem na konci uváděla ten příklad, kdy jsem se dívala na film o Ježíši Kristu. Ježíš Kristus vždycky je nějaký na Vánoce, já jsem se vždycky na ně dívala. A v jedné variantě toho filmu o Ježíši Kristu byla scéna, kdy takoví ti Židi kamenovali tu cizoložnou ženu a přišel tam Ježíš a ptal se jich, co dělají a oni mu řekli, že ta žena cizoložila, že musí být ukamenována. A on jim řekl, jako kdo šel s tím kamenem kolem nich a podával jim kámen a říkal jim, kdo jste bez viny, ten první hoďte kamenem. A nakonec někdo
tím kamenem nehodil po té cizoložnici a on jí potom řekl, dí a nehřeš více, že? No a za ním zavolala Máří Magdalena a řekla mu, zavolala na něj Ježíši. On se otočí a říká, a ona mu říká, ty ses k ní choval, jak kdyby na ní záleželo. A ten Ježíš se těma modrýma bokama na ní podíval a říká jí, i na tobě záleží. A mně se to tak vrilo, jo, že zrovna včera, když mě to úplně vytanulo na mysli, tady tahle ta scéna, když jsme to uzavírali, to vysílání, a teďka ten pán, co volal, přesně mě na to zase navedl. Ano, na každým záleží. Na tom, určitě. Jak dokážeme zpracovat svoje strachy, jak je dokážeme zmenšovat a jak dokážeme naopak zvětšovat tu víru, že by mohlo být líp, že by to mohlo, že přece nerostou žádný všechny stromy do nebe až a že není nikdy že nikdy není nic na věky. Jednou to musí skončit. I ta vláda tady těch satanistů nad tou planetou taky musí jednou skončit. A věřme tomu, že se na to dokázali tady ty lidi domluvit a s pomocí samozřejmě vyšších sil ten plán naplnit a vyhrát. Já jestli k tomu můžu jenom dodat, to je, není moje řečení, ale David Icke to řekl. Víte asi určitě, o koho jde, taky všichni, kdo nás posloucháte, tak tam bylo o tom, že je to o tom, že pokud nás můžou ovládat, tak to lze jen pomocí strachu, který přijmeme. Ano, oni něco věci naprojektujou a pokud to přijmeme, tak se to stane. Pokud to nepřijmeme, tak se to nestane. A pokud je v tom strach a emoce, tak to přijímáme velmi, velmi rychle a kolikrát ještě o to žádáme, pokud jde o život, aby se to stalo, aby to udělali. Přesně teď ten koronavirus, přesně o tom to je. To úplně, úplně jako kdyby to bylo vyšitý z toho. Prosím, Heleno, můžeš pokračovat dál. Já myslím, že tam ještě máme nějaké obrázky z toho zatýkání, jestli se k tomu dostaneme. Teď by to mělo být na řadě. No, teďka budeme pomalu už jako vydávat ty další zdroje a přečtu něco, co mám, co bylo z nějaké pošty raní včera. Začíná se opravdu něco dít. Víz jeden z posledních dílů na X22 report. Ano, jeden z mých zdrojů je i X22 report, takže to je jeden důležitý zdroj, YouTube kanál X22 report. Je, ano, jo, teď tady, jsem to tam ukázal, no. Ano. Ta sledovanost je mnohem vyšší asi, než uvádí oficiálně YouTube. Ano, je tam 2 miliony slednutí, koukám. Paráda, že? Takže, ale no. Za 5 let, no, tak to si myslím, že zase není tak moc. No, tak pán si myslí, který mě to poslal, že ta sledovanost je vyšší. Takže je tam jeden, nějaký mě uváděl příklad jednoho staršího příspěvku, je to nějaký starší příspěvek Post 88, kde je uvedeno, jak to bude probíhat. Takže napřed Saúdská Arábie, potom Spojené státy, Asie a pak přijde EU. Takže tady ten článek ukazuje, že opravdu, možná, že tam bude někde nějaký datum, že opravdu se v té Saúdské Arábii taky zatýkalo, taky se tam děli věci. Myslím si, že mám matně vzpomínám nějakou zprávu, že snad nějaký princ měl být zatčený nebo něco, ale protože jsem zase jako ještě do toho nešla, do té hloubky, abych si to všechno prověřila, tak tomu musím věřit. Potom teda by mělo probíhat v USA už teďka, Asie, to si myslím, že byla ta Čína, že podle teda toho, co jsem slyšela, by to tam mělo být vyčištěno už. No a ta Evropská unie přijde samozřejmě na konec. No a potom teda další zdroje. Tady mě napsal člověk, jeden velice inteligentní, protože je zajímavý, to ještě musím říct, že ty ohlasy kladný mám hodně od lidí, kteří jsou vzdělaní, kteří mají vysoké školy, jsou inženýři, učitelé. Jeden profesor mě dneska, profesor v důchodu mě volal, který říká, že to taky sleduje, že to zná, že jako jo, že nebo architektka, inženýrka, zemědělská inženýrka. Jo, prostě to jsou všechno lidi, kteří jsou jako inteligentní a kteří se do toho rádi pustějí.
a nebo to už dělají a jsou rádi, že se to takhle jako dostává na veřejnost. Takže toto je zase jako člověk, který se zabývá financema, tak ten říká, že má určitý nějaký tady stránky a tady například zdroje, třeba Age of Wonder, jak jsem ti tam dala, teď už to tam můžeš dávat jeden za druhým. Ano, já si myslím, že tohle, jo, nějaký, no, že to je prostě nějaký prej americký příznaky transformace. Potom tady odkaz na zajímavou stránku nějakého bývalého špiona a agenta CIA Davida Roberta Steela. Takže teďka tam můžeš dát toho Davida Roberta Steela. Teď nevím, který to je, ale pořád nevím. Možná, že mi to tady uteklo. Je to to Phibeta Jota.net. Já to tady bohužel nevidím, ale nevadí, já to tam takhle pustím všechno, ono postupně se tomu dojdeme, jo? Takže potom tam další Corbett Records, report, takže za zmínku stojí zdroj Corbett Report, je to skvělý dokument, skvělý dokumenty, který chybí trošku, kterým chybí spirituální přesah, ale já jsem si to opravdu našla, několik článků z toho jsem si přeložila, fakt se mně líbilo. Tady pán píše, že to je fakt všechno skvěle ozdrojované, všechny informace jsou ozdrojované a ověřeny. Ale patrně to nebude z těch správných zdrojů. Ano, jak by řekli na tom, protože oni mají jenom jeden zdroj správný, který nebo dva zdroje, řekněme. Dobře, povídej dál, nebudu o tom vstupovat. Potom tady ten pán, který mě tady toto poslal, píše, že kolem Gesara a Nesara se objevuje hodně dezinformací. Jako vždy, pravda se nejlépe skrývá ve spoustě dezinformací. Ano. Takže je tam uvedl nějaký zdroj, kde možná jako se to děje, ale pohádky o zhodnocení zimbabského dolaru již se uvádějí přes 6 let a stále nic. Podle více zdrojů měl finanční reset nastat už s příchodem nového roku v Číně 2014, ale všechny smlouvy prý byly podepsány i ze strany USA, ale pak se frakce Bushovců postavila na hlavu a spustila Majdan na Ukrajině. Takže ten vlastně možná způsobil to, že se ještě víc naštvali, QAnon ještě víc naštvali, a možná, že i ty jejich zásahy budou v některých ohledech tvrdší, než původně mysleli. Jinak potom tady je ještě další stránka a to je tady to, jak jsem ti tam dala, to zlato, to je in. Mm-hmm. Jo? Takže to je zdroj zase náš, kde pán má hromadu zajímavých článků, je tam možný si mnoho a dobře počíst. A zrovna tam dal link na různý, jo, když tam dáš ten předposlední od zdola, co je v tom mailu, co jsem ti poslala, ke stažení, tak tam je hromadu dokumentů, který, tady už vidíte, hromadu dokumentů tady z těchto stránek, zlato to je in, v kterých se dá číst, postahovat si to všechno a určitě si v tom každý, kdo chce, vybere. No a potom poslední. Mně přišel teďka právě před vysíláním, mně přišel poslední takovej mailík, ještě i se zdrojem, takže jsem se honem ho zařadila nakonec. A ten píše, dobrý den, děláte skvělou práci, je výborné, že pomáháte lidem pochopit. No, tak já, jak jsem říkala, já jsem perfekcionistka a vždycky ze vším vylezu, až to mám úplně propracovaný, až všechno vím, až to všechno chápu. Tohle je fakt výjimka, že jsem šla do toho i s tím, že to úplně nechápu, ale ty jsi mě, Pavlíku, fakt uklidnil, že prostě když má člověk něco, co má co říct, tak má hnedka s tím vyjít ven. Jinak, že to mě fakt potěšil. Ne, vem si to, že opravdu, kdyby člověk čekal, až bude znát úplně všechno, tak nemůže znát všechno, tak nikdy s tím nevyleze. To je úplně. Já si pamatuju v životě mnoho lidí, kteří byli takto taky chytrý, všechno. A pořád ještě musíme počkat, ještě to není úplně dopracované. Já jsem říkal, no a taky to vždycky tak dopadlo, že se s tím nevylezlo nikdy. Ano, po technické stránce, když se bavím o různých projektech, které jsme chtěli dělat, nakonec to skončilo zapomenutí, protože se nevylezlo včas s tím. Ano? Tak prosím. No tak to je fajn, to já ráda slyším. A, vlastně.
No, takže teď přečtu ten mailík. V rámci svých zdrojů jsem narazil na seriál dokumentů Pád kabaly a zde je ve dvou filmech o pěti dílech vytvořený holanďankou Janet Osebaard, se to píše, nevím, jak se to holandsky čte, s pomocí mnoha anonů ze světa. Je to v angličtině. Pro lidi, kteří netuší. Je to dobrý úvod, i když některé věci jsou jen pro odolnější jedince. Není to snadné čelit tomu, co se děje, ale přijde mi horší nic nevědět. Poslední dva díly už jsou veselější. Je důležité vydržet poznání reality, ve které se nacházíme, abychom se mohli posunout k něčemu lepšímu. Takže zdal jsi tam to kauilapele.wordpress.com, jo? Je tak. Ten poslední zdroj. Ano, nebo je to tam, se můžeš kouknout, je to tam, přesně. No, výborně. A pak ještě, a to jsem ti tam asi nedala, je ještě jeden důležitý zdroj, z kterého všichni vychází a který by se měl uvíst, který by se by tam měl dát. A ten má úplně jednoduchý název, je to qanon.pub. Qanon.pub, který je vlastně základním informačním zdrojem pro všechny, kdo se chtějí do toho trošičku, tady do té problematiky trošičku ponořit. Pup, pap, to je jako zdroj, jako, ano, jako zdroj, ano, pap je zdroj. Samozřejmě tady to je, takhle možná, že to bude ono, když se na to takhle kliknete, tak to by mohlo být, ono. Ještě tu máme jeden telefon na závěr, já si myslím, že zavolal akorát posluchač, no posluchačka, já ho vezmu teď, to vysílání rovnou. Bylo mi právě často tady, jak si říká, no, že beru jenom ty, který chci. A zkuste teďko, prosím vás, teďko dovolá, tak řekněte, že jsem vás zval rovnou a že to dělám vždycky tak, protože já nevím, jak je to možné, ale prostě ty lidi jsou úplně paranoidní a pokud tam někdo řekne něco, s čím oni nesouhlasí a třeba se souhlasím já, tak je to můj kamarád, můj přicmendlík, který mi volá jenom, aby, no prostě neskutečný. Prosím, jste vysílání, můžete mluvit. Vůbec nevím, kdo to je a nevím, co chcete. Dobrý den, já volám na to číslo, nevím, jestli jsem se dovolala přímo do online vysílání, ale ano. Zajímá mě poslední vysílání z Kumavky s panem Vidlákem, které proběhlo 25. Já jsem ho ráno to bylo včera, já jsem ho ráno tady si v klidu sledovala a když jsem ho chtěla odpoledne pustit zbytku rodiny, tak ho nemůžu vůbec nikde najít. Jak dlouho posloucháte tento pořad? Už dlouho, už další dobu. Tento pořad, tento, co jede teďko? Já jsem si teď jenom vytočila číslo na Aha. vás a teď ten já pořad jsem právě nesleduju. V tom pořadu právě jsem o tom mluvil. Ano, bylo to tam, do rána to tam skutečně bylo. Ráno mi volal Milan Vidlák a říkal, abych to stáhnul. Když jsem se ho ptal, proč, tak řekla, že o tom nemůže mluvit, ale moc mě prosí, Aha. abych to stáhnul. Že asi na něj byly vyvinuty nějaký tlaky, to už tak si zase, on mi to neřekl, ale jo. Vypadá to tak podle všeho, ano? Takže už to prostě nikdo z rodiny neuslyší. Podobu tohoto stavu nouze, ne. Dobře, to mě mrzí, že zase nemám takovou dobrou reprodukovatelnost, abych to, protože mě to přišlo velice dobré a zajímavé a mrzí mě, že už to nemůžu sdílet. Tento pořad, který vysíláme teď, je možná taky dobrý, neli ještě lepší. Ano. Tak budu poslouchat, já jsem využila toho kontaktu, jenom že jsem prostě chtěla zjistit, co se s tím videem stalo, abych teda věděla, takže doufejme, že tenhle ten teda si nějak poslechneme. Tak vám moc děkuju za odpověď. Mějte se hezky. Naschledanou. Tak. Takže to jsem, no, věda. A takhle to tady mám celý den. Takže Heleno, ještě tam něco měla, sice už přetahujeme, ale můžeme si to dovolit, protože tady na tom kanálu prakticky nikdo zatím nevysílá, anebo velmi, velmi málo, takže ještě můžeme pár minut určitě tomu dát, aby byl nějaký důstojný, zajímavý závěr, prosím. No, je to všechno, co jsem měla připravený. Tak všechno se mě podařilo protlačit, takže to, co jsem chtěla, jsem řekla. Hlavně jsem chtěla vytvořit nebo sdělit takovej základní rámec, o čem to je, jaký je plán
a předat všechny možné zdroje, příklady fotek, jo, kde mají lidi hledat, kam mají jít, na co se mají dívat. A mým cílem bylo ponouknout lidi, aby hledali sami, aby se sami vzdělávali. A jestliže už v těch zdrojích, už tady v tom, to, co jsem četla, já jsem to četla proto, tam ten, tu jednu stať, protože oni tam ti QAnon vyzývají už teďka lidi, aby o tom mluvili, aby to diskutovali, aby si hledali informace. Takže neděláš nic proti ničemu. Takže oni už se nebojí toho, že to bude a třeba myslíš, pozrazený. Proč to někde neprezentují sami? Myslíš, že pořád ještě nemají ty média v rukou? Nebo proč se teda neprozradí jakoby sami? Těžko říct. Možná, že v té Americe už to teďka vypadá jinak. Ale my se pod tím závojem toho koronaviru nic nedozvíme. Jo? My se nemůžeme nic dozvědět. My nic nevíme, teď oni ti politici na té televizi a novináři nic jiného neříkají než korona. Takže já teďka v tomto okamžiku nevím, jak to vypadá na té mediální americké scéně. Jestli oni pořád jenom furt přes ten Twitter, jak ten Trump, že jo, furt se domlouval s lidem přes Twitter, nebo jestli už jsou nějaký média v rukou normálních lidí. To by možná bylo jako na zvážení, aby se lidi na to podívali. Česká televize ještě podle toho, co vysílá, není. Ale jak říkám, já bedlivě sleduju každou chvilku, když mám čas, tak se vždycky pustím a říkám si, kdy už to konečně uslyším první zprávu, která ukáže, jak ten jazyček šup, takhle přeskočil přes tu dvanáctku, nebo jak bych to nazval, a teď to teprve začne se rozjíždět. No. Je to zajímavá připomínka, možná bych mohla říct, protože syn můj to sleduje, tak se ho zeptám, co píše třeba Washington Post a takovýhle, jo, jako tiskoviny, protože syn můj je obrovský fanda Trumpův. Sice mě říkal, že by to jako Trump nedokázal zvládnout tady tohleto, že si to nemyslí, ale pokud my jsme se tady dozvěděli, to jsem mu všechno přeposlala, ty informace, že to není on sám, kdo by to řídil, kdo by to dělal, ale že má za sebou obrovský tým lidí, kteří mu pomáhají a neustále se přidávají k tomu Q. Další, tak jsem viděla takový video, kde je dav lidí a všichni mají to Q, jako jsme Q. Super. No, takže jako je to, děje se to, probíhá to před našima očima, tak já jsem chtěla, aby jsme to taky teda věděli. No. Ano, výborně, to myslím, že bude velmi potřebné. Je tu ještě telefon. Heleno, doufám, že tě nevadí, že trochu přetahujem. Máš ještě čas chviličku? Dobře, takže můžete mluvit s tebe vysílání. Dobrý večer, Petr Střebíče, takhle nakonec. Aha, Petře, ahoj. Se vám to ozývá, ale nevadí, já to přežiju. To mě napadlo, jak ten koronavir furt se svádí, že Američani to byli a zase Američani jsou z toho taky celý tumpachový. Jestli to ještě není nějaká třetí strana, že jestli to není Čína, třeba není to ani Amerika, je to třetí strana. Jo, taky třeba nepočítali s tím, že vyhraje Trump, jo, a taky může nastat jakási situace, že vyhraje úplně někdo jiný. Tak jak když byla druhá světová válka, vyhraje Hitler, tak 100% a najednou nevyhrál. Jo. Může se to zvrtnout úplně jinak. Jeden extrém vyvolává druhý extrém. Jo. Mm-hmm. Taky jsem si volal se známou a ta povídala, a co když nás všechny vovočkujou a co budeme dělat a kdo se nevovočkuje, tak to je zavřou, říkám, když mě zavřou a dají mě mezi ty neočkovaný, tak ty neočkovaní máme stejný vědomí a jsme stejně smýšlející, mezi takový lidi se nechám zavřít rád, to by mě nevadilo. Opět, Petře, prosím tě, tady jde o to, jak říkal ten David, když si to nepřipustíme, když to nepřipustíš, tak se to nestane. Oni tě můžou jedině donutit strachem. Jestli nemáš strach, nepřipustí se to, tak se to nestane. Ano, to je to mezi náma, to je to mezi vědomí mezi lidma, ano, který ano, není vidět. Tak. To, co není vidět, je důležitější, než to, co je vidět. Dobře. Tak jo, díky moc za info na závěr. No. Heleno, můžeš tomu se ještě vyjádřit, jestli chceš? Tak ten plán jsem říkala na začátku, jaký byl ten plán. S pomocí koronaviru nás zbavit svobody, dejme tomu nás ovočkovat, jo, zbavit nás peněz, financí, všeho, ale byl vytvořený protiplán a teďka musíme ještě tady do toho zamotat trošičku tu astrologii svoji, jo, tu energii těch planet. Saturn nám vchází do Vodnáře a Vodnář, jak známe, ta energie je taková, že se vždycky může
něco zvrtnout. Saturn taky vejde do kvadratury s Uranem, takže se jako může stát, že se něco nečekaného stane. A v tomto kontextu, kdy ty elity satansky vedly válku s náma, ještě chtěli začít s tou depopulací, tak to zvrtnutí, já považuju, že zvrtnutí toho plánu je to kvé, jo, to je ta třetí strana zatím. Otázka je, jo, tak třetí strana, která je, ještě to jednou zopakuju, že na tomto plánu té třetí strany spolupracují i Trump, Putin s Číňanem, s tím Xi, jo, jistě, že je mnoho státníků z mnoha zemí, který vědí taky, jaký je plán, jsem přesvědčená, že Zeman je jako konceptuálně zdatný člověk, to ví. Takže ta třetí strana jsou kvé, ale jestli existuje ještě nějaká další, čtvrtá, to já nevím, jsem přesvědčená, že to už by jako muselo nějak, už by se nějak prolátlo, jo? Už by třeba někdo to věděl, jo, z té alternativy. Takže já jsem přesvědčená, udělejme to tak, jak navrhoval ten pán, co telefonoval, protože na každém z nás záleží, tak každý si zpracováváme svoje strachy, pracujeme na sobě, zpracovávajme hodně ty zranění toho ega, protože ta nedůvěra, nevíra je právě, ta vyplývá z toho zranění našeho, z těch našich nevyléčených zranění, které jsme nachytali v průběhu toho života a my poněkud, teda jako už v letech jsme jich nachytali opravdu hodně. Hodně jsme toho museli vydržet, naučit se být fyzicky i psychicky odolní na různý vlivy. Takže, jak říkal ten pán, na každém z nás záleží, i na vás záleží, jak si to zpracujete. A vyhraje ten plán, který je nejvíc v souladu s vůlí tvůrce, když to tak řeknu, nebo nejvyššího, nebo té duchovní strany, která nás taky nesmírně podporuje. Je tu ještě Petr, prosím. No ano, teď už nevím, co jsem chtěl říct, ale no, ta třetí strana může souviset i s tou čtvrtou, ale ještě jsem něco chtěl říct, už ani nevím, takže moc rád jsem vás slyšel a děkuju za pořad. Asi už bylo řečeno všechno, takže díky moc, měj se hezky, ahoj Petře, ahoj. Tak, takže to byl Petr. Další posluchač teď už, nebo posluchačka nevolá. Tak já bych navrhoval, pokud teda chceš, tak to nějak hezky ukončit a ani jsme nestačili dát žádnou písničku, protože to bylo tak zajímavé, že jsme se ani na to nespomněli. Ani jeden, ani druhý. Takže to ukončíme. Heleno, já tě musím moc a moc poděkovat. Byl to tvůj takový impuls, abychom nějaký takový to pořad udělali. Mě by to ani nenapadlo, vidíš, jaký jsem já takový. To, takže ještě jednou moc tě za ten tvůj impuls a nápad děkuju. Bylo to fakt super a věřím, že toto video přinese mnoho lidem mnoho dalšího poznání. A přesto tu máme ještě jeden telefon. Tak ho vezmu, jo? Dobře, tak už je poslední hovor, ale hezký večer, povídejte. Hezký večer, pane Valkem, prosím, vlastně nezapomeňte na ten návod, na ty videa, na ty titulky, aby jsme věděli, jak to máme udělat. Já už jsem to tam ale během toho pořadu ještě jednou ukazoval, všimli jste si toho? A pro nás technicky nezdatný, já nevím, no. Já jsem to tam ukazoval už. Jo, no, je určitě. To pochopení teda, jo, ne, dobře. Určitě, já jsem to tam ukazoval a já to tak ještě teda můžu předvést ještě jednou. Heleno, nevadí, že to teda na chvilku ještě předvedu? Nebo se budeš to je taky, i pro mě. Tak se budeš taky koukat, ale mě to tam... Myslím, že nám bude hodně, no. Dobře, tak já to tam teď zkusím, ale nějak mi tam nenaskakuje to video, ale dobře. Takže já vás vyhodnotím. Já mu děkuji moc krát. A poslouchejte z televize, koukejte se. Tak, já tam takhle pustím nějaké video, které se mi teď nedaří, no, tak to je zrovna pěkný teda, to je ostuda, ale já za to nemůžu, prostě teď to video tam nejde spustit, který jsem chtěl, na který jsem to chtěl demonstrovat. Co je tohle? Já se hlásím. Tak, počkej, já tam musím pustit nějaký to video, který jsem tam už pouštěl, kde to bylo, to šlo, no ale to, že to teď nemůžu nic najít. Ach jo, to je neštěstí, neštěstí, neštěstí. Tadyhle to asi, tady to tam pustím, tak to video se tam už jednou pouštěl. Teď už to tam je, ale tady zrovna, tak já ho vypnu. A teď už to tam máme. Hele, helejte, v každém případě. Kliknete, tady doufám, že vidíme tu mojí myš, vidíte ji tam, takhle dole,
vpravo, tady na tu ikonku. Tam vám naskočí titulky, ale ono už to tam skáče rovnou. Pak kliknete tady na to, naskočí vám tam titulky. Ano, kliknete na titulky. A naskočí vám tam výběr jazyků, do kterých se to má přeložit. A tady si vyberete, pardon, ještě omyl, titulky, angličtina, automaticky, tady to je. A pak tam ještě musíte vybrat, ne, prostě je to špatně, automaticky vytvořeno tady, ale a já to nevím teď taky. Automatický překlad a tady potom vám najdete na češtinu a už se vám tam objeví titulky česky. Já vím, že to bylo takový zmatený, ale musíte zkoušet. Já to taky zkouším, já to taky vždycky. Ono totiž je to tak chytrý, tadyhle ten různý YouTube, nebo co to je. A pozor, funguje to jenom na YouTube. Kdybyste to hledali na, já nevím, na něčem jiným, tak tam vám to fungovat nebude. Na nějakých jiných videích, jako na Facebooku a podobně, ano. Takže, a ne ještě u všech to funguje. Ne u všech to funguje, ono to musí být nějak nastavený. Nevím, jestli jste z toho chytrý, ale jak říkám, já se to taky učím. Já to taky, pokaždý je to trochu jiné. Nebudeme to víc. Kdo má zájem předtím, zhruba někdy, tak ve tři čtvrtině tohoto videa jsem to tam tak nějak bez řečí ukazoval ještě jednou. Takže to tam uvidíte. Projděte si to, aspoň to video ještě víckrát. Takže Heleno, ještě jednou moc a moc děkuju za toto video a možná, že když lidé jinak nedají posluchači, že se třeba sejdeme ještě jednou nebo i víckrát a uděláme takovýto mimořádný pořad třeba za týden, za měsíc, kdo ví, ale myslím si, že doba je skutečně v této chvíli nazrálá a je to jedna z posledních, neli poslední možnost, jak se prostě nedostat do toho NVO. Pokud jim to vyjde, spadneme tam. Pokud jim to nevyjde a zvítězíme my, tak se z toho vymaníme. Ano, děkuju. Měj se hezky. Hezký večer. Ahoj, ahoj. Ahoj, ale ještě jsem chtěla něco říct. Tak povídej. Já jsem se hlásila jednak k tomu videu, že to děláš i pro mě, že ty titulky a tak dále, že taky neumím. Ale ještě jsem chtěla tobě poděkovat za to, že jsi tak zareagoval, protože já jsem původně nevěděla, že budeme vysílat, jenom jsem tě poslala ty informace, ale ty informace mě chodí dál, jo, od těch mých zdrojů. A myslím si, že bychom klidně mohli udělat to vysílání třeba za ten týden nebo v tom příštím týdnu, pokud jako bys chtěl, zase mimořádný, protože budu mít zase dalšího co říct. Mm-hmm. No a myslím si, že doba je rychlá, že za měsíc už je to možná jako s křížkem po funuse. Jako, dobře, jo. Jo, Heleno, pokud chceš, já budu velmi rád, příští týden mám prostor na prvním kanálu, to je ta interakce v akci, a to je od 17 do 19 hodin ve čtvrtek zase. Je to možné? To je jedno, to se můžeme domluvit na kdykoliv. Dobře, to je jenom pro posluchače, aby věděli, na co se mají těšit. Jo? Takže děkuju tobě, děkuju svému zdroji a svým zdrojům a děkuji taky posluchačům a divákům a přeju pěkný večer. Hezký večer a mějte se moc hezky. Už to přijde. Buďme ve střehu. Tady nemám.